které dostali úterý 22.11. na Pražském hradě cenu, národní cenu kvality České republiky, národní cenu České republiky za společenskou odpovědnost. Takže velmi tímto blahopřeji a zahajuji. Dovolte, abych vás všechny uvítal, včetně zástupců příspěvkových organizací, škol, školek, vedoucích úřadů, všechny přítomné hosty. Dovolte, abych představil novou tiskovou mluvčí magistru Evu Libigerovou po mé pravici. Děkuji. Zároveň bych chtěl poděkovat minulému tiskovému mluvčímu panu Samuelu Kruškovi za jeho dobrou a náročnou práci, kterou dělal pro městskou část. Chtěl bych vás upozornit, že celé jednání se nahrává, proto je nutné, aby každý zřetelně hovořil na mikrofon. Pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby jeho vystoupení bylo doslovně zachyceno v zápise, nechť na to prosím upozornit předem. Návrhy usnesení nebo pozměňující návrhy dávejte prosím ústně a pak písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru. A všechny interpelace podávejte písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte jako zastupitelé u sebe na stolech a můžete si je vyzvednout u návrhového výboru. Občané, kteří mají zájem vystoupit v diskuzi, bych poprosil, aby v souladu s jednacím řádem dokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativního oddělení u prezentace po mé pravé ruce, a to předložení občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici
typu prezence. Poté prosím, aby předávali ty návrhy návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní a v souladu s jednacím řádem bychom zvolili ověřovatele zápisu. Dovolil bych si navrhnout pana zastupitele Marečka a pana zastupitele Drábka na ověřovatele zápisu. Je nějaký návrh, protinávrh, nevidím, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, jeden se zdržel. Děkuji. Dále bychom v souladu s jednacím řádem zvolili členy návrhového výboru. Dovoluji si navrhnout pana zastupitele Ondrovice, pana zastupitele Bobisuda a pana zastupitele Krejčíka. Je nějaký jiný návrh, proti návrh nevidím. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, jeden se zdržel. Poprosil bych, zaujala svá místa. Pan Mareček hlasoval pro, ale neozobrazilo se to. Předpokládám, že dále již bude fungovat hlasovací zařízení, čili prosím zápisu. Jakmile členové návrhového výboru zaujmou s vámi, se budeme pokračovat. Veškeré informace, která zde uvádím, samozřejmě naleznete v podrobném členění předloženého materiálu pod bodem číslo 1 programu dnešního zastupitelstva návrh rozpočtu městské části Praha 13 pro rok 2017. V úvodu vystoupení si vás dovolím upozornit, že letos v únoru, tak jako letos v únoru, že předkládání návrh rozpočtu je objemově značně odlišný od bývalých rozpočtů, a to z důvodu, že jsou do návrhu rozpočtu zakomponovány finanční prostředky získané prodejem technologických celků, bytových a nebytových jednotek na realizaci zastupitelstvem dříve schválených akcí. To znamená, ty rozpočty 2014 a dřívější měly ty akce z prodeje bytových jednotek a technologických celků zvlášť od roku 2015, že je to zakomponováno. Rozpočet je
navrhován jako vyrovnaný, celkový objem návrhu rozpočtu vychází ze schváleného výhledu na roky 2017-2021. Zároveň dále s očekávaným vlastním příjmům z předpokládaných transferů ze státního rozpočtu v rámci souhrnného dotačního vztahu transferu z hlavního města Prahy a převodu ze zdaňované činnosti. U návrhu rozpočtu jsme znovu zařadili prostředky určené na krytí investičních akcí schválených zastupitelstvem předchozích letech, tak jak jsem původně zmiňoval. Objem prostředků na krytí těchto akcí je pro rok 2017 prozatím navrhován na úrovni schváleného výhledu na roky 2017 až 2021. Objem dalšího období bude objem těchto prostředků aktualizován na základě skutečného čerpání, tak jak tomu dochází a docházelo i v letech minulých. Stejně jako v letech minulých jsou v návrhu rozpočtu zahrnuty převody ze zdaňované činnosti, které jsou nedílnou součástí příjmové stránky a jsou určené na krytí výdajů a hlavní činnosti. Celkový objem příjmů a výdajů včetně financování byl stanoven ve výši 724 milionů a je oproti schválenému rozpočtu na rok 2016 zvýšen o 1,04%. Rozpočet je rozdělen do tří oblastí. Rozpočet hlavní činnosti, dále finanční plán zdaňované činnosti městské části Praha 13, včetně správcovských firm a rozpočty příspěvkových organizací. Návrh rozpočtu hlavní činnosti, příjmová stránka je sestavena na základě předpokládaných příjmů, vychází z dosavadních informací o vlastních příjmech, o výši přidělených transferů z rozpočtu hlavního města, ze státního rozpočtu a z převodu ze zdaňované činnosti. Celkové příjmy jsou navrhovány ve výši 724 milionů, daňovými příjmy jsou navrhovány ve výši 51 milionů korun, což je oproti roku 2016 sníženo o 115 tisíc korun z důvodu předpokládaného snížení příjmů v oblasti správních poplatků. Dále nedaňovými příjmy jsou navrhovány ve výši 3,6 milionů korun, proti roku 2016 se snižují o 150 tisíc korun, zase z důvodu očekávaného nižšího příjmu z běžných účtů hlavní činnosti. Transfery jsou navrhovány ve výši 669,5 milionů a jsou vyšší proti roku 2016 o 7,7 milionů korun, a to z důvodu zvýšení objemu finančních prostředků ze státního rozpočtu a z rozpočtu hlavního města Prahy. Transfery cizí jsou ve výši 233,3 milionů a transfery vlastní ve výši 436,2 milionů. Do návrhu rozpočtu na rok 2017 jsou též zapojeny prostředky z prodejů technologických celků a bytových jednotek, a to v celkové částce 337,5 milionů. Tyto prostředky jsou určeny na krytí investičních akcí, které byly v minulých letech schváleny zastupitelstvem městské části. Objem těchto prostředků bude v následujícím aktualizován do skutečného čerpání. Celkové výdaje jsou tvořeny nebo navrhovány ve výši 724 milionů, a to neinvestičními výdaji, které jsou ve výši 323,8 milionů korun, a investičními, které jsou ve výši 400,3 milionů korun. Návrh finančního plánu zdaňované činnosti, včetně správcovských firem, je součástí tohoto předkládaného materiálu. Materiál obsahuje kromě celkového zhodnocení návrhu plánu zdaňované činnosti také samostatné komentáře ke zdaňované činnosti, k jednotlivým správcovským firmám, a také máte materiály příslušné tabulky. Celkové výnosy jsou plánovány ve výši 47,2 milionů a náklady ve výši 39,6 milionů. Zisk je plánován ve výši 7,6 milionů korun. Investiční výdaje do bytového fondu hrazené městskou částí jsou plánovány ve výši 290 tisíc korun. Návrhy rozpočtu příspěvkových organizací jsou rozdělené na jednotlivé příspěvkové organizace. Rozpočty škol a školských zařízení pro rok 2017 byly vypracovány s přihlednutím ke skutečnému čerpání v předchozích letech a všichni ředitelé a ředitelky s ním byli seznámeni. Kompletní informace jsou zase v tabulkovém předělu tohoto materiálu. Rozpočet městské části byl na rok 2017 byl sestaven na základě očekávaných příjmů, na které navazuje plánovaná výše výdajů. Rozpočet je, jak jsem již avizoval, plánován a zpracován jako vyrovnaný a jsou součástí rozpočtu akce s prostředky, jsou prostředky z prodeje technologických celků a bytových jednotek. Tolik na úvod a otevírám rozpravu k materiálu rozpočet městské části, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman.
Dobrý den. Rozpočet České části je velice důležitý materiál a je dobře, že po letech můžeme schovat už teď v prosinci na všechny rozpočet provizoria. Rozpočet je, nebo návrh rozpočtu je účetně vyrovnaný, reálně skrytě deficitní, tak jako v minulých letech s tím asi mnoho neuděláme. Je dobře, nám poněkud zvýšili dotace ze státního rozpočtu a zastupila města Prahy, ovšem pořád na personu státních rozpočtu budeme poněkud doplácet, protože to není podle profinancování. Za problém považuji, že se u rozpočtové organizace Kozel plánuje deficitová ztráta, přitom on celku nemá rezervy, to aby ji srazil, a za nízkou považuji dotaci pro kulturní domy. Je na výši letošního roku, ovšem ta je snížená polovinu proti předchozímu roku, což je naprosto špatné. Poměrně nízký rozpočet má odbor sociální péče s výjimkou Česka sociálních služeb. U návrhu rozpočtu základní mateřských škol trvá praxe, že většinou nabyl velmi nízké výdaje na úvěrku opravy, pak je bude zvyšovat případně materiální náklady velice nízké. Pak to bylo muset výrazně zvyšovat. Určitým problémem je hlediska rozpočtu samozřejmě předsedů výboru. No, i postrádám tady rozpočtový výhled a ptám se, jak bude zajišťována rekonstrukce školních kuchyní na základních školách, protože děti, které to dostávají, potřebují. To je z hlediska mých výkonů asi všechno, jinak rozpočet pomohlo poměrně střízlivý a dávám teda návrh na posílení rozpočtu Domu kultury jméno 1 milion korun a rozpočtové vyrovnace Kozel o a do přispěchání se podle 200 tisíc na obojí na účet rezervy. Děkuji. Tak, děkuji. Já bych reagoval, ono částečně jste si odpověděl, ten rozpočet je sestaven skutečně podle toho, na co opravdu máme. To znamená, Kozel plánujeme ze ztrátou, kterou eventuálně budeme muset vykrýt, ale snažíme se o to, aby i provozovatelé Kozla věděli, že ty prostředky jsou omezené a o to víc se snažili získat peníze někde jinde v rámci třeba komerční činnosti. Kulturní dům Lane je to snížené už dlouhodobě, ten příspěvek, a ukázalo se, že kulturní dům s tou částkou vyjde, i když samozřejmě ta částka je limitní, víc to snižovat nechceme, ale bylo to takto projednáno a zase chceme, aby se samozřejmě zástupci kulturní dům Lane snažili o to získat finanční prostředky z jiných zdrojů. Rozpočtový výhled není nutné mít přiložen, protože ten máme schválen a rozpočtový výhled se vždycky schvaluje na určité období a jak jsem ji zmiňoval, jedeme podle tohoto schváleného rozpočtového výhledu a ohledně kuchyň na základních školách, tam počítáme s tím a jednáme s magistrátem hlavního města o tom, že by ty finanční prostředky na rekonstrukci některých kuchyní měly být z rozpočtu hlavního města. Dále se hlásí pan zastupitel Patře. Dobrý den, děkuji za slovo. Na úvod k rozpočtu obecně bych chtěl uvést, že náš zastupitelský klub ho nepodpoří mimo jiné, protože jsou opět v plánu rozpočtové změny bez určení jakéhokoliv stropu, tím pádem nemá rozpočet příliš vypovídající hodnotu, ale teď jedna konkrétní věc. Jelikož nejsou rozpočtovány žádné investiční výdaje na bezpečnost, tak se chci zeptat, jestli tím pádem to může rozumět tak, že projekt kamerového systému je totálně ukončen. Děkuji. Vzhledem k tomu, že zastupitelstvo městské části se usneslo, že schválí nebo může se realizovat kamerový systém pouze v případě, že jeho provoz bude hrazen hlavním městem a to usnesení platí a nic se nezměnilo, tak to neznamená, že jsme ji úplně upustili, ale pokud nemáme příslib, závazný příslib, že by ho město provozovalo, tak nemůžeme pokračovat dál. Takže taková je současná situace, která trvá již několik let.
Dále pan zastupitel Nejedlý. Děkuji, dobrý den. Já bych navázal na kolegu Patřila, na pana Zemana. Dřív trošku řekněme širším rámcem toho rozpočtu. Nám se líbí a děkujeme za to, jak je ten rozpočet připraven, že byl na internetu dostupný nebo je dostupný, je to velmi přehledné, takže bychom chtěli poděkovat i příslušným úřadům tady úřadu městské části za dobrou práci. Myslím si, že na co, jestli dobře jsem nepochopil pana Zemana, na co trošku odkazovali, to, že přece jenom my tady v zastupitelstvu máme tu představu o tom, jaké zhruba investiční záměry jsou plánovány velmi dobrou, protože tady nad tím sedíme, bavíme se o tom tady jednou za dva měsíce, jednou za čtvrt roku, ale občané městské části asi tu informaci úplně jednoduše mít nemusí, takže můžou si to dohledat, ale možná by tomu rozpočtu ještě po příště přispělo, aby tam opravdu někde byly zmíněny, já jsem to tady úplně nedohledal, jaké zhruba ty záměry jsou. A to souvisí s tou mojí připomínkou v tomhle ohledu přece jenom, když se podíváme na ty příjmy toho rozpočtu, které máme z rozpočtu hlavního města, z rozpočtu České republiky, přeci jen mi přijde, když se podíváme na ty příjmy, tak je vidět, že byť u těch investic bylo dobré opravdu zvažovat s výhledem na nějakých příštích 10-15 let, za ty investice, které děláme, no které se plánují, zda jsou opravdu úsporné a efektivní. Protože myslím si, že když se podíváme na to a bavíme se asi všichni se svými známými, s občany tady na městské části, co zhruba by šlo všechno dělat tady na tom. Není jenom o kapitole školství, to není jenom o kapitole sociální služby, ale je to i téma, řekněme, nějaké rekultivace některých území a městské části. Můžeme se bavit tady o řešení některých například dopravních křižovatek, to všechno stojí peníze a bude jenom na to potřeba ty zdroje mít. Tudíž myslím si, že tohle to trošku tomu rozpočtu a té naší diskuzi tady přijde mi chybí a bylo by dobré, abychom jí tady měli. Konkrétně potom k těm neinvestičním částem toho rozpočtu, já musím souhlasit tady s tím, co říkal pan Zeman, protože na jednu stranu tady je dotace nějakých 300 tisíc pro Kozel, o tom tady pan starosta se tomu vyjádřil, díky za to. A možná bych se zeptal, co konkrétně chce městská část teda dělat, jako na jednu stranu prosím, žádat o to, aby se financování zlepšilo, tak jestli máte nějaký plán s nimi dohodnutý, nebo jestli to má někdo konkrétně, například z rady pod sebou, aby na tom pracoval. A vedle toho tady máme slíbených nějakých 600 tisíc na granty, což je opět sice hezká částka, ale víme, jak to potom tady probíhá, že díky těm různým rozpočtovým opatřením, které zmiňoval kolega Opatřil, tak najednou se to sníží o 200 tisíc a tak dále. Takže já bych zde tady chtěl požádat, abychom opravdu potom v tom příštím roce těch 600 tisíc na ty granty tady pro občany na sport, na sociální věci opravdu použili, aby se to někam zase nepřesunulo. Děkuji. Děkuji, já se pokusím odpovědět ohledně informování občanů v rámci investičních věcí, které jsou plánovány. Informujeme v rámci agendy 21, časopisu Stop, internetu, kabelové televize, víc těch možností skutečně nemáme. Ohledně financování obcí, nejenom městské části, ale financování obcí jako takových, již dlouhodobě se snažím komunikovat jak s premiérem, tak s vládou, i v rámci sněmu starostů za Prahu, protože je potřeba, zvláště v období, kdy se ekonomice daří, aby došlo ke změně financování obcí a městských částí, nás se týká to ustanovení městských částí, protože obec je hlavní město, ale městské části nejsou obce, čili nemohou přijímat vyhlášky a podobně.
Musím se přiznat, že se to moc nedaří. Komunikace probíhá i ohledně zvyšování platů státních zaměstnanců. Už dvakrát v letošním roce došlo k navýšení platů. Nás se týká zejména úředníků, nicméně nepřišla s tím ani koruna, byť usnesení vlády hovoří o tom, že ukládá místopředsedovi vlády, aby zajistil ty finance, doposud zajištěny nebyly. A přiznám se, že ani v termínech nechodí odpovědi z úřadu vlády, což je samozřejmě velmi nepříjemné. Co se týká rekreačního zařízení Kozel, tak my jsme dali úkol provozovateli, aby se snažil zvýšit příjmy, ale striktně jsme to omezili, že nemůže zvyšovat ty příjmy na úkor dětí, které tam, našich dětí z Prahy 13, které tam jezdí na pobyty a na úkor seniorů. Pomáháme s možností získání grantů a dotací a to je v zásadě jediné možné, co můžeme v tuto chvíli dělat. A ohledně rozdělení grantů, tak my rozdělujeme granty a těch 600 000 korun je v zásadě jenom marginálie proti tomu, co rozdělujeme z příjmu z hracích automatů. Mimo jiné je to i součástí dnešního programu, kde budeme dále rozdělovat tyto peníze a ty jsou samozřejmě řádově vyšší než těch zmiňovaných 600 000 korun. Dále pan zastupitel Lapáček. Hezký den, dámy a pánové. Můj dotaz je ryze technického charakteru, týká se jedné položky výdajové stránky rozpočtu, a to konkrétně střediska sociálních služeb, protože, jak už pan starosta zde předesl, dochází k navýšení mzdových položek i v sociálních službách dle přílohy číslo, máte pocit, 3 příslušného nařízení vlády, ale co se neinvestičního příspěvku na jeho chod týče, tak k jeho navýšení oproti loňskému roku nedošlo, tak bych chtěl jenom se ptat, jestli je to tam někde u mě skryto, nebo zda se s tím navýšením proučili střediska sociálních služeb, na mzdové položky nepočítá. Děkuji, poprosil bych pana zástupce Janoše. Dobrý den, kolegové, kolegyně. Samozřejmě v rozpočtu se to nepromítlo z jednoho prostého důvodu, že vlastně už na letošní rok jsme razantně navýšili ten příspěvek. Takže já myslím, že bude dobré, když pan ředitel jaksi si najde vlastní zdroje a pokud by tedy až je nenašel, já si myslím, že tam prostor má, tak bychom to řešili. Jo? A ten příspěvek je vlastně ten vyšší, co byl na letošní rok, v rozpočtu i na příští rok. Děkuji. Dále paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já se ještě vrátím k tomu, co tady načal pan, teda můj kolega František Nejedlý, a to jsou ty granty na vůbec podpora volnočasových aktivit na Praze 13. My, kdybychom mohli nějak více do toho rozpočtu mluvit, tak bychom určitě navrhovali navýšení. Těch 600 tisíc je vlastně málo. Pravda je, že se potom rozdělují ještě, jak tak říkal pan starosta, vlastně formou těch individuálních žádostí, ale to je postup, který i dnes teda jako to vlastně podpoříme, protože si myslíme, že takové věci by podporovat třeba, ale ten způsob, jakým se tady vlastně tyto finance rozdělují, si my považujeme za velmi nestandardní. Takže bychom rádi, aby tady opravdu vzniklo nějaké jednoznačné grantové schéma s nějakými kritérii, to už se opakuje. Ale protože tady vlastně teď před náma sedí ta grantová komise, která rozhoduje o rozdělení těch 600 tisíc, tak jestli tedy aspoň můžeme jako zastupitelé získat od vás příslib, že těch 600 tisíc v letošním roce skutečně bude rozděleno mezi ty organizace, spolky a tak dále, které si vlastně tady na tu celoroční činnost každoročně žádají. Děkuji. Děkuji, já nerad slibuji, protože sliby chyby, čili určitě vám tady nic v tomto směru slibovat nebudeme. Pan zastupitel Murňák. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat ohledně toho, jak je daleko ten rozklikávací rozpočet, jak jsme tady minule nějak vlastně schvalovali. Pak bych se chtěl zeptat, že jestli neplánujete u té televize 13 třeba přechod na webový vysílání, protože to DVBT vysílání je podle mě drahý a mohlo by se vlastně přesunout ty sociální služby. K tomu by možná bylo dobré udělat nějaký průzkum veřejného mínění, jestli tu TV 13 vůbec na té televizi někdo sleduje, když vlastně kabelové televizi to nemůžou chytit lidi,
jenom na společní antény nebo s Tuchem. A jinak bych chtěl poděkovat ekonomickému odboru za zpracování toho rozpočtu, protože jsem vlastně srovnával s jinými městskými částmi, tak mi vyšel jako úplně nejlepší dokonce i v porovnání s magistrátem. Ohledně rozklikávacího rozpočtu byly podle mých informací schváleny peníze, čili teď se připravuje ta materie, aby se mohlo zrealizovat, jestli to říkám správně. Myslím, že to bylo na komisi informatiky od nového roku, by to mělo být. A další dotaz, televize. To bude jeden z úkolů samozřejmě pro novou tiskovou mluvčí, která nastoupila před pár dny, takže bude to jeden z úkolů toto nějakým způsobem refreshovat, protože tady, byť se v mnoha věcech neshodneme, tak tady se asi shodneme, že by se mohlo dát posílit a šířit vysílání levněji. Takže toto bude jeden z úkolů. Pan zastupitel Zeman. Možná to je trošku nad rámec rozpočtu, ale když mluvíme o státní financí, tak to je asi taková, jestli nám povedlo ušetřit dost na vytápění základní školy, mateřské školy, předisko sociální služeb. A o klinika ještě jsem něco zapomněl. A tady mám ještě asi 7 dalších objektů, kterých zase myslím podlo během letošního roku zateplit, například ten Kovářova, tak tam dům sportu. Vydá to ještě asi 5 objektů. Jak si uvažujete se jejich zateplením, když ne letos, tak třeba za rok, za dva? Takhle, hledáme cesty, jak jednotlivé objekty, které eventuálně nejsou zatepleny, jakým způsobem ještě získat nějaké dotace. A co se týká té úspory z těch škol a školek, tam jsme se shodli na tom, že tu úsporu my nečerpáme od těch škol a zásadně necháváme, aby z toho ty konkrétní školy něco měly z té úspory. Čili neděláme to tak, že to, co se uspoří, tak si necháme a pak budeme nějak rozdělovat a necháme to přímo těm školám, aby byly i motivovány k příslušným úsporám. Pan zastupitel Nejedlý. Já jsem jenom chtěl ještě jenom velmi krátce k těm grantům versus ty žádosti. Jo. Tam prostě, myslím si, že potřeba to tady opravdu znovu, že to jsou potom dvojí pravidla, které se používají na tyto dva typy grantů, kdy u jednoho máme nějaké jasné grantové řízení, u druhého je to opravdu o tom, že někdo pošle dopis žádosti. A o co nám tady jde? Jde nám o to, aby když se člověk potom podívá na to rozhodování té komise, prosím, nějakým způsobem, je dobře, že se dává aspoň něco, ale přijde mi potom zbytečné, pokud máme tady rozpáleno 600 tisíc a najednou se rozděluje 200 tisíc a nějaký spolek důchodců si třeba žádá, dám příklad, všichni víme zhruba, jak to je 15 tisíc a dostane 8 na nějaký provoz. Tak určitě jsou všichni rádi, že dostanou aspoň těch 8, ale možná kdyby se vyčerpalo těch 600, tak by mohli dostat plnou tu částku. A samozřejmě, že vedle porovnání s tím, pokud potom rozhodujeme o částkách statisícových, tak to může znít takováhle částka, že by mohla být snad směšná. Já myslím, že směšná není, že ty spolky vědí, proč to žádají a dělají záslužnou činnost. Takže i z tohoto důvodu bych tady apeloval, abychom v tom příštím roce k tomu přistoupili trošku jinak. Tak ještě stručná rekapitulace. Těch 600 tisíc korun, které máme vyčleněné na granty, z nich rozdělujeme po velmi složitých diskuzích 400 tisíc, 200 tisíc necháváme jako rezervu na neočekávané výdaje, které přijdou, na neočekávané výdaje v oblasti kultury, volného času, právě protože celá řada věcí přichází v průběhu roku a nemůžeme do toho zapojit prostředky získané z loterií a automatů, protože nikdy dopředu nevíme, kolik skutečně těch finančních prostředků přijde, protože téměř každý čtvrt rok zastupitelstvo hlavního města rozhoduje o přidělení finančních prostředků, ale pokaždé, nebo skoro pokaždé podle jiného rámce, takže my nedokážeme predikovat, kolik peněz vlastně dostaneme. A 600 tisíc, znovu říkám, nerozdělujeme z toho důvodu celých,
že potřebujeme mít vytvořenou rezervu na bohulibé akce, které přijdou třeba v průběhu roku. Paní zastupitelka Drhová. Já ještě krátký, jenom velmi stručný komentář. Vlastně žádat si o grant ve výši 5 000, dostat 3 000, to je prostě z hlediska těch žadatelů absolutně neefektivní, protože opravdu ta administrativa, která kolem toho je, opravdu nemá. A je taky běžné, že na většině těch městských částí jako celoroční podpora nějakých aktivit se pohybuje 10-15 tisíc minimum. Tady rozdělujeme 3-5 tisíc a ještě vlastně celý ten balík peněz vlastně nerozdělíme, vytváříme tam úspory. Takže proto o tom tady mluvíme, že kdybychom mohli letos aspoň těch 600 tisíc rozdělit a dát těm lidem, kteří prostě tráví ten svůj volný čas vypisováním těch žádostí, je to složitá administrace, tak jim dát aspoň teda tu plnou částku, když na to ty zdroje v tom rozpočtu jsou. Každá ta žádost se posuzuje individuálně, takže například, když si cyklistický spolek Kostelůky zažádá o 3 000 korun nebo 5 000 korun na závod jednorázový, který dělá, tak nechce prostě 20 000 korun a proto rozdělujeme individuálně každou tu částku, každou tu žádost probíráme a nám se sejde typově žádosti za 2 miliony korun a my máme 600 000, respektive 400 000, protože si 200 000 necháváme jako tu rezervu. Je to stále vlastně dokola, to probíráme každý rozpočet, tak to máme názor jako koalice, jako řádní hospodáři, až nastane situace, že dojde k nějaké změně a například budete ty granty rozdělovat vy, tak můžete samozřejmě rozdělovat plnou částku navýšenou o cokoliv, ale tak to se nám to osvědčilo, protože a neprobíhá to tak jenom na městské části Praha 13, ale samozřejmě v celé řadě dalších municipalit. Tak dále do rozpravy k rozpočtu městské části Praha 13 se nikdo nehlásí, nemáme ani žádné usnesení, máme, takže poprosím návrhovou komisi. Takže pan zastupitel Jan Zeman, za prvé zvýšit provozní dotace Domu kultury Mlejn o 1 milion korun na vrub rezervy a za druhé zvýšit provozní dotaci rekreačnímu objektu Koza o 200 000 na vrub rezervy. Z hlediska bohulibosti se ztotožňuji, ale když nemáme kde brát, tak to opravdu nejde, čili nestotožňuji se a máme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Děkuji, návrh nebyl přijat. Dále již není žádné usnesení, čili budeme hlasovat o původním návrhu rozpočtu městské části Praha 13 pro rok 2017 po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 7, rozpočet městské části byl přijat. Bodem číslo 2 je dodatek ke smlouvě o smlouvě budoucí na pořízení nemovitosti. V zásadě na úvod bych řekl, jedná se o uzavření dodatku na domov pro seniory. Chtěl bych na začátek říci, aby jsme si uvědomili, my nerozhodujeme zde o tom, jestli domov pro seniory ano nebo ne, to už je schváleno a rozhodnuto. Domov pro seniory zastupitelstvo městské části schválilo, že bude pořízen na základě výběrového řízení. Nicméně, abych řekl slušně ke genezi, proč je zde tento dodatek. 8.9.2014 byla vyhlášena nadlimitní zakázka pořízení domů s pečovatelskou službou opakování. Dne 1.12. byla projednána podána jediná nabídka společností Hochtief CZ. 7.1.2015 proběhlo jednání hodnotící komise, která vzhledem ke skutečnosti, že k hodnocení byla přijata pouze jedna nabídka a jednalo se o opakované zadávací řízení, doporučila radě vybrat jako nejvhodnější nabídku tohoto jednoho ukazeče, kde máme i právní posouzení, že je to v souladu se zákonem, že je to v souladu s zákonem o zadávání veřejných zakázek.
Následně jsme si vyžádali znalecký posudek za účelem posouzení výše předpokládané ceny na pořízení domu s pečovatelskou službou, protože samozřejmě nejsme zde odborníci a nekupujeme domu s pečovatelskou službou každý den, čili nevíme, nevěděli jsme, zda cena je obvyklá, vysoká, nízká a podobně. A proto jsme zadali audit k tomu, za prvé, zda nabídková cena odpovídá reálné ceně a zároveň zda celé to výběrové řízení a ten proces proběhl v pořádku. 29.10. byl zpracován výše uvedený znalecký posudek na cenu nemovitosti a ten způsob. 30.11.2015 rada projednala výběr nejvhodnější nabídky. 9.12.2015 byla projednána zastupitelstvem městské části. Smlouva o smlouvě budoucího převodu nemovitosti předložena společností Hochtief. 18.1. bylo zasláno společnosti Hochtief rozhodnutí o výběru nejvhodnější nabídky. 10.3.2016 upozornili zástupci společnosti Hochtief na změny v právních předpisech, které mají přímý dopad na plnění předmětné veřejné zakázky, pořízení domů s pečovatelskou službou, opakování dle zákona 406/2000 sbírky o hospodaření s energiemi, kdy od 1.1.2016 musí stavebník v případě výstavby nové budovy plnit požadavky na energetickou náročnost budovy s téměř nulovou spotřebou energie. 30.3. byla podepsána smlouva o smlouvě budoucí se společností Hochtief. V tomto mezidobí samozřejmě nebylo možné žádným způsobem upravovat tu nabídku, bylo rozhodnuto zastupitelstvem o tom, že má dojít k podpisu této smlouvy o smlouvě budoucí, čili ten poslední den, nejzazší termín, kdy se to dalo, aby jsme vyčerpali ještě všechny termínové možnosti, byla tato smlouva podepsána. Vzhledem k tomu, že nabídka, která byla podána společnosti Hochtief, byla podána 1.12.2014, vycházel ten uchazeč podle všech našich posudků z toho, že podle předloženého harmonogramu dokončí stavbu k 23.12.2016, tím by nedošlo k té vyvolané změně podle zákona o energetické náročnosti. Nicméně, protože jsme nechávali na základě žádosti, jak vlastně v žádosti radních, rady, komisí, zpracovávat znalecké posudky, došlo k posunutí a roční prodlevě pro zaslání rozhodnutí o výběru nejvhodnější nabídky, tam zejména z důvodu zpracování posudku na cenu, a došlo teda k výraznému posunutí termínu, což znamená, že ten objekt v tu chvíli do stavby spadá už do toho nového zákona ohledně hospodaření s energiemi. Ještě bych k tomu chtěl říci, že my v mezidobí jsme si nechali zpracovat od společnosti Newton posoudit tu nabídku vítěznou z hlediska provozu schopnosti tohoto zařízení, kde společnost vzala tu nabídku a dala doporučení, jakým způsobem by z jejich pohledu mělo dojít k úpravě toho zařízení tak, aby bylo co možná nejlépe provozovatelné ve prospěch těch budoucích klientů, kteří tam budou. Nejednalo se vůbec o tu energetickou náročnost. Ta šla, řekl bych, v tom jiném režimu. Dostali jsme doporučení, kde se jednalo například o to, že by tam měla být centrální kuchyň, že by tam měla být centrální jídelna, že je daleko lepší z hlediska provozu, aby koupelny byly upraveny tak, aby se dalo s tím seniorem do koupelny zajet na invalidním vozíku a podobně. Toto doporučení jsme vzali a dali jsme ho společnosti Hochtief, aby nám z hlediska tohoto posudku, který jsme si vyžádali, upravila ten projekt tak, aby vyhovoval tomu posudku, který jsme si nechali udělat, a aby nám vyčíslila, kolik by to v zásadě stálo. To se stalo a společnost nám dala nabídku, která zde je v rámci dodatku, kde řekla, že toto oceňuje na nějakých 18 milionů korun a jsou v tom zohledněny jak ty záležitosti energetické, tak ty záležitosti provozní od firmy Newton. Následně jsme si nechali udělat znalecký posudek na cenu této nabídky,
kde znalec ohodnotil tuto nabídku na nějakých 25 milionů korun, čili nás ujistil, že společnost to nabízí, že obvyklá cena by byla 25 a společnost tam to nabízí za 18. Dále jsme si nechali udělat znalecký posudek o oprávněnosti těch energetických úprav, které tam byly navrženy, kde jeden znalec nám řekl, že ano, je to tak potřeba udělat, abyste tu budovu zkolaudovat, aby splnila veškeré náležitosti týkající se toho zákona o hospodaření s energiemi, kde jeho posudek a závěr byl, že ano, tak to je to v pořádku. Plus tam bylo ještě doporučení například na to, že by bylo třeba vhodné ještě tam udělat nějaké solární kolektory a podobně. To by jenom doporučil, nicméně nemusíme se tím řídit. Tak, jak to navrhla ta společnost, je to skloudovatelné a splňuje to ten zákon. A takže to bylo další posouzení. Pak zde bylo ještě dotaz na to, zda objekt, který nám byl nabídnut v rámci dodávky domů s pečovatelskou službou, jestli splňuje to, že nám byla nabídnuta rekonstrukce, protože v tom dodatku se hovoří v zásadě o tom, že objekt dojde k demolici objektu a na tom místě se vystaví budova nová. Čili nás zajímalo, jestli je to v souladu se zákonem o zadávání veřejných zakázek, v tom smyslu, že dostáváme, jestli to není nová stavba, jestli se jedná o rekonstrukci. Máme dva znalecké posudky na to, že se jedná skutečně o rekonstrukci, protože v případě, že zůstává základová deska, napojení na sítě a podobně, toto se jedná ne rekonstrukce, ale stavební úpravy, protože zákon termín rekonstrukce nezná. Jedná se o stavební úpravy. Stavební úřad dále jako státní správa vydal stavební povolení na stavební úpravy tohoto objektu tak, jak je navržen, čili je to v souladu. Jedná se skutečně o stavební úpravy, byť dochází k tomu, že panelový objekt bude zbourán a bude postaven objekt nový. Dále jsme zjistili při jednání o tomto dodatku, že na základě nově přijatého zákona o převodu daní, o daní z převodu z nemovitosti došlo k tomu, že v minulosti bylo počítáno s tím, že prodávající platí daní z převodu nemovitosti. Nově je to tak, že daní z převodu platí kupující. Vzhledem k tomu, že jsme veřejná korporace, tak došlo k tomu, že my, když budeme ti, kteří nabývají tento majetek a měli by platit daně z nemovitosti, tak je zcela legální, máme na to zase posudky od ekonomů a ekonomických auditorů, že když se k této dani nepřihlásíme, nemusíme tuto daň platit. To znamená, že ušetříme finanční prostředky na daní z nemovitosti. V tomto dodatku je koncipováno, že prodávající nám odpustí, odečte 11 milionů korun, které si počítal jako daň z nemovitosti, daň z převodu nemovitosti. Dále vstoupil v platnost zákon, že neplatíme jako veřejná korporace při nabití domu pro seniory 21% daň, ale daň 15%. To znamená, a máte to v důvodové zprávě, že v případě, že uzavřeme tento dodatek tak, jak je zde navržen, a nedojde ke změně v období tomto, nedojde ke změně zákona, tak zastupitelstvo si svým usnesením schválilo 250 milionů korun bez daně na pořízení domu s pečovatelskou službou. To znamená, že z daní se jednalo o 302 milionů 500 tisíc. Vítězná nabídka v té původní variantě zněla a byla vysoutěžena z daní na 289 milionů 175 480 korun. A po uzavření dodatku všech odpočtech, přípočtech, to znamená plus 18 milionů korun, minus stavební dozor, minus daň z převodu, minus DPH, po uzavření dodatku platíme 285 milionů korun z daní. To znamená, nepřekročujeme cenu nejenom limit schválený zastupitelstvem, ale nepřekročujeme ani původní cenu, kterou nám dal dodavatel na tu vysoutěženou nabídku. A v zásadě pořizujeme za méně peněz
lepší zařízení v souladu se zákonem a vše samozřejmě bylo náležitě odkonzultováno a posouzeno znaleckými posudky, které jsou jak u nahlédnutí, které jsou v celkovém znění k nahlédnutí u vedoucího legislativně právního odboru. A to je asi na úvod všechno. Já jsem chtěl v tomto delším úvodu možná odpovědět některé dotazy, které možná by přišly. Pan zastupitel Mluvňák. No, já bych se chtěl vlastně zeptat, proč o této věci vůbec jsme nebyli informováni, když jsme schvalovali tu smlouvu na daném zastupitelství. A to hlavně nechápu to, že podle důvodové zprávy vlastně ta účinnost, teda ta povinnost mít tu budovu, že od roku 2016, takže se to vlastně ani nemohlo sunout do toho konce roku 2016. A hlavně tak se chci zeptat, jestli tenhle ten model vlastně pořízení, jestli nám jakoby nezablokuje případný třeba dotace na tuhle tu investici, že to vlastně jakoby my vlastně koupíme už dokončenou a nevím, jestli jakoby, když ji nestavíme vyloženě my, jestli nám to nezablokuje možnost přijmout dotace. Takže za prvé, zastupitelstvo rozhodlo 9.12.2015 o pořízení domova pro seniory. 10.3., to znamená až 3 měsíce potom, jsme byli upozorněni, že je tady v platnosti nějaký nový zákon. Nikdo to nevěděl z nás a kdybychom to věděli, tak bychom samozřejmě zastupitelstvo na to upozornili. To za prvé. Za druhé, vzhledem k tomu, že od soukromého investora, který vzešel z výběrového řízení, pořizujeme za konečnou cenu, pokud si nevymyslíme nějaké další úpravy, my jako městská část, tak za konečnou cenu pořizujeme dům pro seniory, čili my ani nejsme příjemcem žádné dotace ani ničeho takového. My za konečnou cenu nabýváme domov pro seniory, dům s pečovatelskou službou. Můžeme se následně bavit o tom, zda v rámci provozního modelu jsou možné čerpat nějaké peníze, či nejsou, ale rozhodně to není tak, že my bychom byli eventuálním příjemcem nějaké dotace. Takže to je asi na zodpovězení vašeho dotazu. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Komunistická strana Čech a Moravy je pro pořízení domova pro seniorů už hodně dlouho a na tom se samozřejmě nic nezměnilo. To pořizování bylo poměrně složité. Tady kovodou přečení, kdo se na tom podíleli, taky, že se nepamíkali, že to řešilo věcně a tak, včetně té změny toho zákona o hospodárných energií, která tady původně dotopala dostat nakonec, to možná vyústí lepší projekt. Třetí věc, když jsem včera náhodou zvedl některé věci na internetu, můžu, tak jsem narazil na program navázaná úsporám, kde se lze čerpat na domy nebo objekty veřejné sféry, které jsou téměř bez posudu energie. Ovšem je tady jedno formule, ono byl vyhlášen už asi před měsícem, ale v závěrku má 7. ledna 2017. Mám tady prosbu na veřejné městské části, jestli se nemohli skutečně to podělat si dále, než tady potřebuji něco zažádat, protože myslím, že tak, jak není navržen ten dům pro seniory, by tomu dalo oprávnění nějakou dotaci žádat. Určitě by to bylo vítané pro rozpočet městské části, které je takové dost špatné. Nebo nemá dost, nebo nic takového. Děkuji, my to samozřejmě prověříme, nicméně chtěl bych znovu zdůraznit, tím příjemcem dotace by eventuálně musela být podle mého názoru, a teď hovořím tak, jak přemýšlím aktuálně, ta společnost, která to staví a která nám to dodává. Oni nám za limitní finanční prostředky, to znamená za ty, které nám budou jiné, které větší výběrové řízení, prodávají budovu, která je provozuschopná v daných parametrech z rámci energetického zákona a tak dále a tak dále. A domnívám se, že pokud oni by požádali o nějakou dotaci, tak je to jenom snížení jejich peněz a navýšení jejich zisku, což je samozřejmě legitimní, ale rozhodně to nějakým způsobem nemění na námi uzavřenou smlouvu. Ale můžeme to prověřit. Já si domnívám, nebo už se snažíme pracovat na tom, že potom následně po
podání tohoto objektu může dojít v rámci času k nějakým možnostem žádat o dotaci jako městská část, ať už z hlediska eventuálních slunečních kolektorů nebo čehokoliv jiného, technologie se vyvíjejí, nebo například provozu, ale to bychom přivnímali. My zde, ať už schválíme dodatek nebo neschválíme dodatek, já se přimlouvám, abychom ho schválili, protože na základě všech odborných posudků a všech dobrozdání jako schválení dodatku pořizujeme levněji lepší dům, tak ta cena je konečná a není v tuto chvíli možné do toho nějakým způsobem vstupovat. Paní zastupitelka Drhová. Děkuji tedy za tu diskuzi. Já na základě ní čím dál raději, že jsme již od začátku tedy vlastně nepodporovali tenhle záměr postavit dům pro seniory zrovna v té lokalitě, kde je a za podmínek, které byly vypsány. Určitě se dalo k tomu přistupovat. Jinak my dlouhodobě podporujeme vlastně dohodu s hlavním městem Praha ohledně výstavby domů pro seniory v té oblasti na kraji centrálního parku, v dostupnosti prostě metra veřejné dopravy. Myslíme si, že vlastně objekt, který tady teď připravujeme, tak není nějak přátelský z hlediska těch klientů. Když jsme se zamysleli nad tím, kdo z nás by chtěl v takovémto zařízení skončit, tak jsme si řekli, že nikdo. A myslím si, že pokud tady připravujeme něco, budeme na to věnovat 300 milionů z rozpočtu, které už nenajdeme. Víme, že ta investice, kterou tady uděláme dnes a pak už nikdy, tak vlastně tady budeme poměrně draze budovat zařízení, které je prostě klientsky nevstřícné. No. Už jenom z toho, co říkal pan starosta, mluvíme tady chvíli o domu pro seniory, chvíli mluvíme o domu s pečovatelskou službou a z některých náznaků mám pocit, že budujeme léčebnu pro dlouhodobě nemocné. No. Já bych si představovala, že budeme prostě, že budeme vytvářet nějaké zázemí, které bude prostě propojené s terénními službami, bude zázemím pro terénní služby, bude tam nějaký denní stacionář, bude prostě samozřejmě mít i pobytovou část, ale ta by měla být součástí nějakého širšího konceptu. Jo. A my tady vlastně teďkon nejenom předěláváme, v podstatě bouráme a stavíme nový dům, a myslím si, že prostě řada našich seniorů to vlastně potom nakonec ani nebude chtít využívat, protože to je opravdu taková ta nepříjemná konečná. Takže já bych byla pro, že z hlediska, teda, jak jsem říkala, z hlediska klientů nevhodné, a pak samozřejmě tady dnes rozebíráme především tu ekonomickou nevýhodnost, k tomu se dost vyjádřilo už kolegů tady. Takže ze všech těchto důvodů bych pokud možno hledala cesty, jak ještě tento záměr nerealizovat, i když se obávám, že to není možné. A apelovala bych v každém případě na to, abychom pokračovali v jednání s hlavním městem Prahou o výstavbě domu pro seniory v oblasti Lužin nebo v oblasti vlastně toho centrálního parku nebo na Lukách, s tím, že by bylo dobré, abychom tady měli přesně nějaké zařízení, které by odpovídalo, si myslím, tím moderním standardům, což mám pochybnosti, že zařízení, které tu teď vlastně připravujeme, je splňovat nebude. Děkuji. Tak děkuji, já to vím od konce, takže zaprvé žádná plocha, žádné místo po téměř po několik letém výběrovém řízení tady nabídnuto nebylo a ani není. To zaprvé a vy to velmi dobře víte. Za druhé, že s tím nebudete souhlasit, to víme taky a nebudete samozřejmě souhlasit téměř nikdy s ničím, protože je to vaše opoziční práce, tomu já taky rozumím. Váš výzkum v rámci klubu, kdo by si tam chtěl lehnout, no to jste nemusela dát žádný výzkum. Tam by si přeci nechtěl lehnout nikdy nikdo do domova důchodců. Když se zeptáte kohokoliv, každý chce zůstat doma s rodinou.
To je přeci naprosto jasný a je úplně jedno, jestli v tom domově důchodců bude vodotrysk nebo tam budou elektrické masérky. Prostě nikdo nechce do domova důchodců, to je prostě úplně jasný. Dokud nemusí. Ve chvíli teprve, kdy přijde ten problém, tak lidi lítají, zejména rodinní příslušníci, ne ti seniori, ale rodinní příslušníci lítají a dělali by všechno za to, aby o tu babičku a dědečka bylo co nejlépe postaráno. Takže to je prostě jasné a když přijdeme na setkání seniorů a zeptáme se, kdo chce domov pro seniory, tak vidím vždycky les rukou, ano, chceme, kdo tam půjdete? Všichni si sedí na rukách, to je prostě jasný. To nemusíme dělat na to žádné dlouhé studie. Nicméně, po schválení tohoto dodatku, mám návrh ještě doplňujícího usnesení, bychom okamžitě udělali komisi, která bude složená ze zástupců všech politických stran, sociálky a podobně, aby začal probíhat výběr provozovatele tohoto zařízení za jasně daných parametrů. K tomu bychom samozřejmě měli zadat také studii, kterou by asi pravděpodobně měla dělat nějaká odborná firma, aby navrhla na základě toho objektu, tak jak bude schválen po schválení dodatku, jakým způsobem by měl být provozní model. My si zadáme limitní částky, kolik by to toho seniora, případně jejich příbuzné, mělo stát. A domnívám se, a jsem přesvědčen o tom, vůbec nebudu diskutovat o tom, jestli lokalita je vhodná nebo není vhodná. Já jsem se tam narodil, takže tvrdím, že je vhodná. Vy jste na Bohradě, tak byste říkal, že je vhodná na Bohradě, ale to je prostě, tam není místo, je to prostě omezené něčím. Takže tohle myslím jako... Já vás samozřejmě nepřesvědčím o tom, že je to dobře, ani se o to nesnažím. Nicméně poprosil bych sociální odbor, jestli si může zapsat, až někdy v budoucnu budou děti, případně paní Drhová, žádat o příjem v tomto domově pro seniory. Takže tam v žádném případě nechce, protože je to věc, která je absolutně hrozná. Tak si to prosím vás dejte potom k žádosti, když tak. Pan zastupitel Zeman, technicky. Asi toto mělo být řečený, ale jako rozhodnutí pořídit dům pro seniory v režii městské části, která třeba předcházel mnoho let marných jednání s hlavním městem Prahou, což je jako chápu, že pan starosta nechce vzpomínat, nejsou to hezké vzpomínky, děkuji. Já klidně zaspomínám, takže tuším, že v roce 2007, nebo kdy byla udělaná studie, já už jsem to tady několikrát říkal, takže asi se budu opakovat, ale promiňte mi to, studie na budování domů pro seniory na otočce autobusů v Ojstrachově. Poté nastoupil exprimátor Svoboda, který tuším tenkrát mě a Davidu Zelenému, který byl zastupitel hlavního města, rukoudáním slíbil, že toto bude podporovat a že to tak bude. Výsledek samozřejmě vidíte. Následně nastoupil exprimátor Hudeček, s kterým žádná dohoda učiněna nebyla, nicméně po korespondenci nic takového prostě realizováno nebylo. Rozhýbalo se to nějakým způsobem po nástupu nové primátorky, ale nikdy v rozpočtu hlavního města nebyly zařazeny žádné finanční prostředky na realizaci tohoto zařízení. My z naší iniciativy jsme ještě prodlužovali stavební povolení, aby nepropadlo, na to, aby to mohlo pokračovat v Ojstrachovce. V rozpočtu hlavního města, který byl schválen, jsou 4 miliony korun na příští rok, čili na úpravu projektové dokumentace. Čili bavíme se tady o tom, nebo můžeme se tady bavit ještě několik let, možná desetiletí, jestli to bude nebo ne. Na druhou stranu říkám, že bych se přimlouval, aby tady to zařízení bylo. Každopádně to bude zařízení celoměstské. Doteď nevíme, když se bude upravovat projektová dokumentace, jestli to bude dům s pečovatelskou službou, domov pro seniory, byty pro seniory, nic takového ještě nevíme, protože nic takového vlastně nebylo řečeno. Ale rozhodně ta zařízení si konkurovat nebudou, a to už jenom z toho důvodu, že pokud my pořídíme, vlastně pokud my pořizujeme domov pro seniory, tak my budeme mít to slovo, tato městská část, které seniory z městské části tam ubytuje. Kdežto v tom celoměstském zařízení bychom měli úplně stejná práva jako starosta, já nevím, Prahy 11 třeba, protože to bude celoměstské zařízení. Tak, pan zastupitel Nejedlý.
Děkuji. Já bych tu debatu rád zase vrátil do nějaký trošku racionálnější polohy. Díky za to shrnutí, které jste, pan starosto, tady provedl. Nicméně mi přijde, že z toho, co jste říkal, tak když o tom uvažuju, tak přijde mi, že tam přece jen i na tom hlavním městě je vidět nějaký prostě nějaká práce. Myslím si, že, jak jsem zmiňoval v svém příspěvku k rozpočtu, že tady, co je problém s tím, s tím investičním záměrem, je mimo jiné to, že se tady, my tím vytyčujeme směr, mimo jiné taky, jakým způsobem bude městská část příštích 20, 30, 40 letech přistupovat k tomu, jak moderně se má stárnout a umírat na městské části. A to si myslím, že je docela problém s ohledem na to, pokud se bavíte s lidmi, kteří dělají sociální věci na MPSV a jsou teda nějakým způsobem progresivní, tak opravdu je dneska důraz ve světě, v Evropě, na to, aby se snažili ty lidi držet v komunitě, aby to nebyly takovýhle nějaký velkou kapacitní zařízení někde na okraji. A já teda nevím, jestli má městská část plán to tam nějak jako dramaticky změnit, to okolí, ale myslím si, že tohle je vážné rozhodnutí, které nějakým způsobem opravdu tady jako je závažný. A myslím, že se jako velmi jednoduše tady říká, vám nejde o seniory, nebo až budete chtít si tam jednou lehnout, tak my vás tam, tak my budeme říct, že jste tam nechtěli. Myslím, že ta debata tady o tom není. Ta debata je o tom, jestli taková investice je dobrá nebo špatná, ne o tom, jestli se má městská část starat nebo nemá starat o seniory. To je jedna věc. Druhá věc, a tady bych chtěl možná odpovědět, protože já jsem to úplně nepochopil z těch dokumentů k tomu přiložených. Ty požadavky na ten ekodesign, jestli dobře chápu, tak vyplývají z nějaké evropské směrnice, která se transponovala do českého práva. A přece jenom jsem k tomu sice laik, ale přijde mi, že směrnice mají většinou nějakou transpoziční lhůtu a trvá pár let, než se zavedou. Ale už v tu dobu možná jako ta informace o tom, že tohle to nás čeká, nebo nevím, jestli to je městskou část, ale jako ta informace v oběhu mohla být. Jo. Takže mně tohle to přijde trošku zvláštně, kdy jsme to mohli možná trošku vysvětlit, jak to tam, nebo prostě jsem to nepochopil, budu rád, pokud mě prostě v tomhle osvítíte. A konec závěrem, mě opravdu ta cena, i s ohledem na to, že se tady teda říká, že tady je rekonstrukce, a já to dobře chápu, tak ten dům se vlastně od základu přestaví. Tak jestli tohle je rekonstrukce, já nevím, já ještě řeknu, když to řeknu nějakému občanovi, asi jenom na jim, tak ten se zapuká na čelo. Tak já nevím, jestli to je, tak máme na to dva posudky, no tak to je krásný. Tak díky, ještě tak, kdybych měl ten ekodesign, mohli jsme to zpovědět. Mě samozřejmě zajímají znalecké posudky znalců, kteří tomu rozumí, a ne něco, co si kdo myslí a není v tom erudovaný, protože já v tom erudovaný také nejsem a nejsem stavitelem domů pro seniory, proto zde máme právě odborníky. Mohu odpovědět na to, kdy říkáte, jestli se transponovala nějaká evropská vyhláška. Já jsem odpovídal na začátek na to, že kdyby netrvaly tak dlouho ty znalecké posudky, které neustále byly vyžadovány, tak jsme nemuseli dělat žádnou energetickou úpravu, protože dům by byl dostavěn na základě výběrového řízení v termínu tak, jak bylo navrženo, a nemuseli se žádné úpravy dělat. Jestli to bylo známo nebo nebylo, já jsem v poslanecké sněmovně seděl a ve chvíli, kdy se schvaluje jakýkoliv zákon nebo vyhláška, může jakýkoliv poslanec
přijmout nebo navrhnout jakýkoliv pozměňující návrh, tak dokud to nevyjde ve sbírce zákonů, tak nikdy nevíte, co ve finále bude. My jako městská část jsme skutečně nevěděli, že něco takového se chystá. Nesledujeme každý zákon, který sněmovna přijímá. To za druhé. A za třetí, pokud chcete vést věcnou debatu, tak on je to tak, že my tady hrajeme fotbal a vy hrajete gorotky. Jo? Protože je rozhodnuto o tom, že dům pro seniory bude, že bude v té lokalitě. Smlouva je podepsána, tady je o dodatku, jestli dům pro seniory pořídíme lepší za méně peněz, když to řeknu jednoduše, anebo jestli ho postavíme v původně navržené variantě, kterou nám dodal ten, který nám dal tu nabídku. Ale vystavujeme se riziku v případě, že by dodavatel neodstoupil od smlouvy, že to postaví na základě smlouvy, tak, jak byla smlouva uzavřena. No a potom bude velmi, velmi problematické, zda dojde či nedojde ke kolaudaci, tím pádem už dopředu vlastně můžeme připustit, že mrháme penězi městské části. Tady je to jasné vylepšení v souladu se zákonem na základě všech odborných posudků, tady je to zlepšení na základě zase odborných posudků a na základě stanovisek ECA a auditorů za méně peněz. Takže já nevím, o čem je diskuze, protože diskuze o tom, jestli dům pro seniory ano nebo ne, ta už je rok vyřešená. Diskuze o tom, jestli v tom místě nebo v tamhletom místě, ta už je přece také rok vyřešená. Tady se bavíme pouze o tomto dodatku v těchto parametrech. Technicky pan zastupitel Pastrňák, pak pan zastupitel Zelený. Dobrý den, vážení kolegové, vážené kolegyně. Pane starosto, možná někdo bude očekávat, že budu chtít nechat rád ukončit tento bod, protože vás obdivuju vzhledem k tomu, že opakujete už po třetí nebo po čtvrtý jedno a to samý dokola. No, ale já to neudělám, nenechám ukončit, já bych chtěl reagovat na pana Nejedlého s tím, že jak sleduju ty diskuzi, jsem rád, že možná 30 let, no nevím, 40 let tady určitě nebudu. Jo, toho už se nedožiju. A nechtěl bych se dožít toho, aby tento stát zase normálně diktoval, jak mám žít a strávit své stáří. Toho jsem si užíval do roku 89. Děkuji, to všechno. Děkuji, pan zastupitel Zelený technicky. Dobrý den, dámy a pánové, já bych jenom poprosil, aby opravdu došlo k tomu, že se budeme bavit o materiálu, který je předložený. Materiál, jestli pořídíme nebo nepořídíme domov důchodců, byl projednán a schválen. Teď se zaobíráme tím, zda za méně peněz pořídíme lepší dům. To je celé, děkuji. Děkuji, paní zastupitelka Arnoštová, do řádné diskuze. Já mám dotaz, jak se týká, vy jste říkal, že ta cena je dneska nějakých 285 milionů, tak mě zajímalo, jestli ta cena je teda konečná, přiznívat nejde. A jestliže si ten Hochtief, ta firma, by přišla časem s nějakými více náklady, jak bývá ošklivým zvykem, jestli to teda bude potom za nimi na jejich vrubu, když by přišli s něčím jakoby navíc, jestli si ta částka, která těch 285 milionů, byla opravdu konečná. Děkuji. Já už jsem to říkal, možná to zapadlo, z hlediska smlouvy a případného dodatku ke smlouvě je ta cena konečná. V případě, že nedojde k nějakým požadavkům na více práce, případně úpravy ze strany zadavatele, to znamená městské části. Nevím, jak dalece je ošetřeno, kdyby Hochtief zjistil, že je pod budovou jeskyně, do které se to propadá. Ale to se domnívám, že je zase na vrub Hochtiefu. Říkám to správně, ano, vidím zástupce městské části i právního oddělení. Takže pokud si nevymyslíme nějaký extra ústy, tak je ta cena konečná. Děkuji. Paní zastupitelka Zelová. Já se ještě vrátím k tomu, co říkal pan starosta. Souhlasím, že to není úplně k tomu, nebo neodpovídá to úplně to, o čem budeme teď hlasovat. To rozhodnutí padlo. Nicméně tady na zastupitelstvu nemáme moc příležitostí se bavit o tom, skutečně, jak si představujeme péči o seniory na městské části. A tady tedy skutečně zaznamenávám nějaké nepochopení, protože si myslím, že bychom se měli snažit o to, abychom vytvářeli a investovali do toho, co seniori chtějí. No. A to si myslím, že je ten základní jako přístup, který se jako v posledních letech razí, skutečně služby orientované na klienta. No. A pokud tady vytváříme už dopředu jako zařízení, kde nejenom my jako
teď ještě v produktivním věku, ale i seniori prostě jako nebudou mít zájem. Já bych si představovala to, že budeme budovat zařízení, kde vlastně, které bude pro ty lidi nějakou vlastně přijatelnou alternativou pro lidi a pro jejich rodiny, protože souhlasím s tím, že by měli seniori co nejvíc být jako v péči svých rodin, ale upřímně řečeno, rodiny velmi často nemohou se o ty seniory prostě celý den starat. Čili by to mělo být vstřícné nejen vůči těm lidem, ale vůči těm rodinám. Takže já nevím, napojení na nějaké služby, potrávení nějakého jako volného času těch lidí, možnost vycházet, nějaké sportovní zařízení, kavárna, můžu si vymyslet spoustu věcí, které jako by měly vytvořit jako podmínky pro důstojný život. A to mám pocit, že jak si za 300 milionů nevytváříme. Takže to je poslední, co jsem k tomu chtěla říct. Já se domnívám, ale že to samozřejmě může být i součástí toho materiálu, kterého si dovoluji navrhnout usnesení, které přečtu následně, potom přečte návrhový výbor, kterému jsem to dal. A to znamená, že rozšiřujeme usnesení, které jsme přijali už před rokem, kdy jsme vybírali do posledního, a bylo by to, že ukládá radě zřídit pracovní komisi k přípravě veřejné zakázky na budoucího provozovatele domů s pečovatelskou službou, složenou ze všech členů stran a hnutí zastoupených v zastupitelstvu městské části a dále zástupců sociálního výboru zastupitelstva, odboru sociální péče městské části a odboru legislativně právního městské části. Návrhy na členy komise a jejich náhradníky předloží starostovi, předsedové klubu, předseda sociálního výboru a vedoucí odboru do 14.12.2016, to znamená zhruba do týdne, abychom už právě mohli rozjet to, že začneme vybírat provozovatele, který právě bude ten, kdo zohlední všechny tyto požadavky. Přeci nebudeme řešit tady to, jestli klika má být nalevo nebo napravo v tom domu pro seniory. A o tom je v zásadě, nebo byl tento materiál. Tady je teď potřeba, aby ten dům tak, jak vznikne, aby byl provozuschopný, komfortní, lidsky a klientsky. Co možná nejlepší, a od toho samozřejmě tady bude odborná firma, která dá potom své návrhy těmto členům komise, která bude vybírat potom následně toho provozovatele. A za páté ukládá radě vybrat provozovatele DPS termín do 31.7.2017. A to si myslím, že z velké části zohledňuje vaše požadavky, nezohledňuje to, jestli tam bude sportoviště nebo kavárna, to samozřejmě ne, protože my se bavíme nad nějakou věcí, která zde byla nějak navržena. Ta věc přeci nevzniká tak, že si tady všichni sedneme a začneme projektovat dům pro seniory. To je přeci nesmysl. My jsme předložili nějaký návrh, ten návrh byl schválen, v tomto gardu jedeme a v průběhu došlo k tomu, že se zde jeví jako lepší, na základě odborného posouzení, lepší možnost, jak ten domov pro seniory udělat ještě lepší, přátelštější a v zásadě levnější. O tom je ten materiál, znovu to zdůrazňuji. Pan zastupitel Dlesk technicky. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem chtěl jenom podotknout k paní Druhové. To umístění toho baráku asi nebo není třeba úplně ideální, ale se na druhou stranu tady zaznělo jasně to, že se dál bude hledat vlastně jako možnost nějakého další stavby v místě, která je třeba příznivější. A vzhledem ke stárnutí populace, já si myslím, že se budou klidně uživit oba dva ty objekty. A tak, jak to popisujete, tak mi to zní úplně jako nějaký dům hrůzy umístěný, kde si v poušti, to je v divočině, jo. Furt je to v Praze a furt je to v dosahu MHD. Já si myslím, že ty vaše výhrady jsou trošku jako iracionální. Děkuji, já jenom doplnění. Mimo jiné, kdysi dávno byl plánován dům pro seniory, tamhle Petr Weber si to pamatuje, tím ho vítám, bývalý zástupce starosty, v Třebonicích u dálnice, bylo to zcela vážně míněno, jo. Tak tam si troufám říct, že by to bylo na okraji zájmu, ale zase nechci se k tomu vracet, protože místo je dané a nevím, jak jsem to rozebíral. Pan zastupitel Murňák. Provozovateli tady vlastně chtěl říct, že vlastně to bude soukromá společnost, kde vůbec nebude platit žádná 106, ani žádná veřejná kontrola. Tak proto já bych radši navrhnul, aby jsme založili vlastní společnost na tohleto provozování. A chtěl bych
proto bych chtěl, tohle bych chtěl hlavně do slovního zápisu, vlastně celý ten bod, který jsem tady řekl tomu. Dobře, čili do zápisu pan zastupitel Murďák navrhuje, aby si městská část zřídila nějakou společnost, která by provozovala domy důchodců, proti čemuž tedy zásadně, s tím zásadně nesouhlasím, protože všechny věci by měly dělat lidé nebo firmy, které jsou na to specializované. Městská část rozhodně není specialistou na provozování domů pro seniory, není specialistou na provozování sportovních zařízení, není specialistou. Městská část by měla být pouze jakási servisní organizace, která zprostředkovává a koordinuje to, aby to pokud možno bylo to jenom to nejlepší. Zdůrazňuji, a to bych chtěl, aby zde zaznělo, že rozhodně zde není plánováno ani náznakem, že bychom ten dům pro seniory budoucí nějakým způsobem někomu prodali nebo něco podobného. Pouze bychom chtěli udělat to, aby někdo v nějakých parametrech, ten, kdo tomu nejlépe rozumí a umí, aby ji provozoval, ale rozhodně nesmí dojít k jakémukoliv zcizení tohoto objektu, to jenom chci, aby také bylo v zápise uvedeno. Technicky Petr Zeman. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych se velice obrátil proti spekulaci o tom, že se bude jednat o soukromou firmu. Existuje přece mnoho příspěvkových a neziskových organizací v režii státu, v režii hlavního města například. A případný provozovatel nebo následný provozovatel vyjde z transparentního výběrového řízení a proto se bude zřizovat, tak jak bylo už tady avizováno, dalším bodem tohoto usnesení v takovice k tomu, aby provozovatel vybrala. Čili skutečně tohleto je naprosto zavádějící úvahu. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Tak dobré dopoledne, vážené kolegyně a kolegové. Tak já jsem samozřejmě jako věcně příslušný radní čeká. Myslel jsem, že budu teda poslední diskuze, no kolega nejedví se pivá se ještě jednou. Víte, mně to připadá, nevím, jestli se vám začít smát, nebo brečet a tak dále. Samozřejmě my jsme nespadli, no mi to nejde. My jsme nespadli z Marsu, samozřejmě jako radní, který má v kompetenci sociální otázky. Tak samozřejmě s těmi důchodci nebo seniory, jak se dnes populárně říká, tráví poměrně hodně času. Možná bych paní kolegyni Drohové, když tedy jak si projevuje takový zájem ty seniory, nabídnu, že může chodit se mnou po těch klubech, na ty akce, děláme dálkové pochody, já si tam zároveň zkontroluji třeba tam životního prostředí, odpadky, sekání a tak dále. Takže vidíte, že opravdu se snažíme, jak si pracovat. Samozřejmě od mě hovoří o různá moudra. Tak jako je to veřejné tajemství a jako jsem považuji se za staršího člověka, protože jak mnozí z vás víte, před dvěma měsíci jsem oslavil 50. narozeniny, tak člověk už začíná, tak začíná jak si více se filozofovat, připravovat se na to stáří, což by ty naši seniori v tom strašně pomáhají, že jo, samozřejmě někdy s ním legace, občas jim dávám za pravdu. To je jako když říkají, že když se po 50 se člověk ráno probudí, nikdo nebojí, nepíchá, bývá obyčejně mrtvej, můžu podepsat, že jo. Občas i já mám takový stavy, že, jak říká jeden klasik, že jo, na kolik se cítíte. Ráno, když stávám, je mi 120, poledne stovka, k večeru bývám na svým. Občas se mi stane, že v 11 hodin barví, že jdu sem zajít. Paní kolegyně Drhová říkala, že to bude tedy zámek hrůzy, no já si to tedy rozhodně nemyslím, jo, a samozřejmě jako občan Prahy 13, já tam klidně půjdu. To jsme tady už vlastně, myslím, loni deklarovali s panem starostou. Trošku je mi líto teda, že když se spolu špičkujeme, no tak to si rozumí sám sebou. Trošku mi vadí teda, že paní kolegyně Drhová říká, že tam nechce, protože my jak se tady občas špičkujeme, tak já jsem se na to těšil, že jo. No co já teďka budu dělat, že naštěstí si vydávám křížovky z novin a tak dále, budu si číst, no. Tak dobře, ale teďka vážně. Ježíšmarja. Říkáme vám tady zcela jasně, že chceme, aby to bylo hezké zařízení, aby to odpovídalo všem standardům, aby to bylo moderní zařízení. Jo. Samozřejmě šli jsme tak daleko, že jsme si zkomplikovali život tím, že vlastně tady nabízíme něco úplně nového. Takže věřte nám, samozřejmě máme maximální zájem o to a díváme se do budoucnosti. To znamená, proto věnujeme i takový a budeme věnovat takový důraz, nejen jak to má vypadat, jo, ale aby těm seniorům se tam dobře žilo, aby jsme opravdu vybrali zodpovědného provozovatele. Samozřejmě, aby jsme vyhověli tomu, co ty seniori říkají, no víte, my víme, že tam časem půjdeme, já mám představu třeba 85, do 85 bych chtěl být doma, no ale pak s tím nic nedělám, že jo.
A takže opravdu se snažíme maximálně, chceme, aby samozřejmě to bylo cenově dostupné. Rovněž se nebráníme diskuzím z magistrátu o dalších doplňkových sociálních zařízeních. Znáte můj oblíbený bonmot, jsem sociální demokrat, myslím to upřímně, ale opravdu. A samozřejmě chci, abychom tady měli co nejvíc těch sociálních zařízení. Jo, celá rada se o to snaží, snažíme se lobovat i na magistrátu, kolegyně Pesníková, pan starosta a tak dále. Takže opravdu jde nám o to, takže věřte tomu, že ten náš úmysl je opravdu čilý, plouzračný. Konec konců pan kolega Murňák do té komisy, takže jako ví. No, dobře, děkuji. Děkuji, pan zastupitel Murňák technicky, pak pan zastupitel Jedlý. Chci jenom doplnit, že děkuju za, že jste mi umožnili účast té komisy. No, děkuji. Děkuji, pan zastupitel Nejedlý. Jenom krásně děkuju taky za tady ta vystoupení, pane místostarosty Jaroše, gratuluji k významnému jubileu. Jenom jsem chtěl ještě k těm, to, co tady zaznělo, k těm dvěma věcem. Myslím, že to, že se už třeba nezvažovalo, že v Třebonicích nebo u Třebonic by mohl být domov důchod, to je vlastně ten důkaz toho, že se nějak vyvíjí to, že by ty lidi měli být blíž těm svým komunitám. Tady asi trošku jsme zůstali na půl cesty, že? Ale ještě právě k tý racionální analýze bych se trošku ohradil vůči tomu, co říkal pan Blesk. Já myslím, že ty naše připomínky tady jsou taky o nějaký dobrý víře především a o tom, že taky bychom chtěli, aby tady sociální centra byly, aby opravdu fungovaly dobře, aby byly přívětivý k těm klientům. A myslím si, že tady máme nějaký názorový rozpor, což je ovšem naprosto legitimní. Takže děkuji. Děkuji, pan zastupitel Zeman, technicky. Zopakovat, jak si ta lokalita Třebonic u vnějšího okruhu silně frekventovaného a silničního okruhu není vhodná. Tak, pan zastupitel Pastrňák. Já děkuji opět za slovo, přihlásil jsem se normálně, žádnou technickou. Nebudu to zase chtít nechat ukončit, ale pane starosto, já přeci jenom se chci neohradit. Já chci upozornit na to. Zřejmě jsem chodil do jiných škol, než jste chodili vy všichni, protože já tam nahoře čtu, že bod se jmenuje uzavření dodatku číslo 1 k smlouvě o smlouvě budoucí na pořízení nemovitosti. Nevím, vy tam čtete asi něco jiného. Takže asi to bude všechno. Děkuji, ještě technicky pan zastupitel Zeman. Kolego, že jste pochopil realitu. 27 se učíme tržní ekonomiku na, když se nabízí za vyšší výtah, ale za nižší cenu, tak nikdo to nechápe. No, asi se vyučuje špatně. Děkuji, pan zastupitel Majček. Já jsem tady chtěl říct původně to, co řekl pan zastupitel Pastrňák, že fakt jednáme něčím jiným. Ale co mě tady překvapilo nejvíce, ten názor o tom, kdo bude provozovat, protože já jsem to se domníval do dnešního dne, že na minulých zastupitelstvech jsme se jasně dohodli, že provoz my nechceme. Z jasného důvodu, finanční důvody, profesionální důvody a odborní důvody. Takže tohle mě překvapilo. A co se týče komis, pan Mulinák říkal, že tam byl opět transparentně. Všechny strany politické jsou pozvané, některé opoziční strany to nevyužily, jiné přišly, tři body odsouhlasily a než po konečné hlasování, tak řekli, že s tím nesouhlasí. Děkuji, ještě technicky pan zastupitel Pastrňák. Já bych poprosil jenom, jestli by to obvinění jiné osoby mohlo být to slovo zapsáno do zápisu. Pře obvinění pana Pastrňáka bude zapsáno. Že nerozuměl. Děkuji. Končím rozpravu k tomuto materiálu. Nemám nikoho přihlášeného. Poprosím návrhovou komisi o návrhový výbor o usnesení římská 4, římská 5, to znamená doplnění původního usnesení. Pokud není jiné, není dobře, děkuji. Takže bod číslo 4 na žádost pana starosty ukládá radě zřídit pracovní komisi k přípravě veřejné zakázky na budoucího provozovatele DPS, složenou ze členů všech stran a hnutí zastoupených zastupitelstvu městské části Praha 13,
a dále zástupců sociálního výboru zastupitelstva městské části, odboru sociální péče městské části a odboru legislativně právního městské části. Návrhy na členy komise a jejich náhradníky předloží starostovi, předsedové klubů, předseda sociálního výboru a vedoucí odboru do 14.12.2016. A bod číslo 5 ukládá radě vybrat provozovatele DPSky do termínu 31.7.2017. Děkuji, ještě technicky, pan zastupitel Nejedlý. Technický dotaz, jestli se bude hlasovat ty body jednotlivě, nebo samostatně, případně bych to možná... Jako předkladatel bych navrhnul hlasovat o návrhu jako o celku. Děkuji, budeme hlasovat o celku, tak jak je navrženo radou, plus doplnění, které bylo přečteno návrhovým výborem po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 22, 1 proti, zdrželi se 4, zbytek nehlasoval, děkuji, návrh byl přijat. Děkuji také zástupcům právních kanceláří, firem za účast a odborníkům. Tak, dalším bodem je rozbor hospodaření. Předkládám vám rozbor hospodaření naší městské části za 3/4 letošního roku, včetně účetní závěrky. Rozbor byl zpracován na základě účetních sestav, rozpočtových přehledů, čerpání výdajů a plnění příjmů. Všechny záležitosti jsou součástí důvodové zprávy, čili otevírám tímto rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Rozbor hospodaření celku hodnotí správně za to, že jako spole rozpočtu bez větších odchylek. Měl bych přece několik připomínek. První věc, část grantů není čerpána. Přitom jsou tam i takové granty, jako třeba grant školní obědy dostupné pro děti. Pro každé dítě není čerpán ani korun 30. září. Není čerpán taky grant 1,5 milionu korun na pěstounskou péči. To myslím, že je poněkud špatné. Další věc. Kozel je ve ztrátě, zřejmě v ní zůstane. No, potom se mnou souvisí s rozpočtem. Obávám se, že vlastními silami tím mnoho neudělá. Pak jako mě tam to zaujala jedna věc, to jsou ty oceňovací rozdíly, kdy nám tam se, protože jedná se zhruba 750 milionů korun v závěrečné té účetní bilanci, ale snad je to v pořádku. Všechno. Děkuji, tak já bych to za posadě pan kolega Jaroš odpoví ty granty. Děkuji. Pane kolego, jestli si vzpomínáte, v pondělí jsme na radě schvalovali ten materiál, jak jsme dorozdělovali ještě těch 50 tisíc na ten drop-in, 3 OPS a ještě jednu, protože to bylo z toho důvodu, že vlastně včas se všichni nepřihlásili, ty peníze zbyly a ještě jsme tam dodávali nějaké prostředky z těch vyhodnějících automatů. Jo, takže proto teďka jsme to schválili na radě. Takže tím pádem budou ta částka na ty granty dočerpána. Mně se o tohle stačí. Děkuji. Co se týče zařízení kozel, to už pan starosta zmiňoval v návrhu rozpočtu, myslím, tam ta ztráta samozřejmě vzniká na základě reálných nákladů a my se snažíme vyvinout co nejvyšší tlak na provozovatele. Co se týče té účetní záležitosti, to samozřejmě je v pořádku. Děkuji. Tak děkuji. Dále do rozboru hospodaření se nikdo nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 29, nikdo proti, 4 se zdrželi, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 4 jsou rozpočtové změny za měsíc září a listopad, materiál, který prošel finančním výborem i radou a v jednotlivých tabulkách máte i důvodové odůvodnění jednotlivých rozpočtových změn. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 21, proti nikdo, zdrželo se 10.
Pětka je změna finančního plánu zdaňované činnosti, včetně správcovských firem, taktéž materiál, který byl na finančním výboru a prošel radou městské části v důvodové zprávě podrobně popsáno. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Materiál standardní, každé zastupitelstvo, zde máme informace o výsledku zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13 na jednotlivých účtech. Otevírám rozpravu. Rozpravu končím, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 7 je změna účelu využití finančních prostředků z prodeje bytových jednotek. Tam bych zdůraznil, nebo na úvod chtěl říci, že jde o převod finančních prostředků, které jsme schválili na vybudování akce na velké ohradě, mezi velkou a malou ohradou na na parkové úpravy s vodní plochou s možností koupání. Vzhledem k tomu, že jsme na tuto akci získali v plné výši finanční prostředky od hlavního města, je zde žádost o převod těch prostředků na akci rekonstrukce bývalého sportcentra na mateřskou školu Ovčí Hájek. Rada i výbory příslušné se s tímto ztotožňují a schvalují. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dále žádost o účelovou neinvestiční dotaci. To je žádost, jak jsme v úvodu při schvalování rozpočtu probírali ty jednotlivé žádosti, které chodí na sport zhracích automatů. Přišla žádost o Oli od klubu Olim, který žádá 60 000 korun. Nijak jsme neupravovali, nesnižovali, nezvyšovali, jde to tak, jak požadují v nezměněném znění. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace, dodatek číslo 1, poskytnutí dotace středisku sociálních služeb. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, pro zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Zde máte výstupy z ankety, které bereme na vědomí z ankety Agendy 21. Je to zde zdůvodněno a jsou tam i ukládací část. Otevírám rozpravu, paní zastupitelka Drhová. Já jsem chtěla k tomu tisku jenom říci to, že myslím si, že jednak je fajn, že se tady to veřejné projednání konalo, že je potřeba konstatovat, že těch lidí bylo opravdu málo na to, že kolik obyvatel máme. Nicméně je jasné, že ty lidi, kteří přišli a mají nějaký jako zájem, tak tam z toho v podstatě lezou ty základní témata, které vlastně lidi tady na městské části tíží a které je fakt zvednou z domova, že někam vyrazí prostě říct si svůj názor. A to je jednoznačně tedy zástavba na městské části Praha 13, je to prostě zastavování zelených ploch a je to taky otázka vlastně parkování. No. Čili tohle jsou asi dvě takové jako podstatné věci. Zároveň s tím ale víme, že vlastně to zastavování té městské části probíhá, že se tady chystají další stavby nebo prostě jsou ukončena územní stavební řízení. Takže já jsem chtěla v tomto bodě vlastně trošku požádat o nějaký jako aktivnější přístup právě městské části, co se týče vůbec zajišťování jednak veřejných projednání těch staveb, které se chystají. Protože je jasné, že jedna věc je teda vyjádřit si k tomu, zda stavba má být, nemá být a potom, jaký je stavební režim a podobně.
A druhá věc je aktivnější přístup vůbec připomínkování třeba metropolitního plánu nebo územního plánu, protože skutečně některá území podle mě potřebují podrobnější územně plánovací dokumentaci a nezaznamenala jsem, že by městská část nějak, nebylo nám předloženo zastupitelstvu nějaké jasné požadavky městské části ve vztahu k té územní regulaci. A to je vlastně ten nejúčinnější nástroj, který by měl vlastně zajistit to, že se ty zelené plochy nebudou zastavovat, případně nebudou se zastavovat výškovými budovami, které vlastně ruší a zvyšují i tu dopravní zátěž. Takže tolik za mne. Tak jenom pro upřesnění. Zelené plochy ve smyslu územního plánu se žádné nezastavují. Nebylo za poslední léta schválena jakákoliv změna územního plánu ze zeleně na stavební pozemek tady na městské části. A naopak jsme žádali nad stanicí metra nebo nad zimním stadionem o změnu územního plánu se stavební na zeleň. Prošlo to i zastupitelstvem hlavního města, následně to nejvyšší správní soud shodil. Takže abychom si nepletli dojmy s pojmy. Veřejné projednání jednotlivých stavebních záměrů můžeme udělat pouze v případě za prvé, že jsme stavebníkem, a my nejsme stavebníkem ničeho, a nebo pokud to má nařízeno ten stavebník, většinou soukromý developer a investor. Jinak s tím nemůžeme udělat nic. Pokud by to neměla být pouze aktivistická schůzka tady na radnici, že něco nechceme a výsledek bude, že to nechceme, ale pak se všechno dělá v souladu se zákonem a my byť to nechceme, tak nakonec stavební úřad jako státní správa vydá stavební povolení. Takže to je asi to, co k tomu mohu říci a jinak bych chtěl poděkovat samozřejmě předsedovi výboru pro agendu 21 za to, že má nervy na to absolvovat některá jednání. Děkuji, technicky pan zastupitel Zeman. Když to byl otevřený metropolitní plán, nevím, že apelovala kolegyni Drhovou, aby apelovala na své stranické kolegy, zejména paní Kolínskou, aby připravili slovo se zákonem, protože vím, že už asi třetí roku leží u paní primátorky ty stránkové dopis, že připravili metropolitní plán v rozporu se zákonem, bude muset být zrušen a hrozí se Praha v roce 2020 nebe z jakéhokoliv územního plánu, pak budeme v řeči všichni, krásně. No já bych chtěl ještě říct, že jako městská část se snažíme být aktivní i ve vztahu k metropolitnímu plánu. Akorát nevíme, kam máme být aktivní, protože když jsme na příslušný odbor na magistrátu se chtěli informovat, tak jeden den tam ten člověk je a druhý den tam není a pak se vyhlašuje výběrový řízení, že tam zase bude někdo jiný. To vůbec nemluvím potom o příslušných radních. Pan zastupitel Jaroš. Dobré dopoledne ještě jednou. Tak samozřejmě my ty veřejné projednávání, jak jste sama viděla, ten materiál je toho výsledkem, taky děláme. To, co se týká toho zastavování, nikdo z nás toho nemá radost. Samozřejmě ten územní plán nějak vypadá, takže pokud jak si to odpovídá, tak samozřejmě stavební musí postupovat, jak postupuje. Co já jsem informován, tak stavební všechny projednávání vyvěšuje, to znamená občané mají možnost se k tomu vyjádřit. A já jako předseda komise územního rozvoje za téměř dva roky nepamatuju, že bychom odsouhlasili a následně rada jakoukoliv změnu územního plánu. Jo, takže to je jenom k tomuto. Ale říkám, ten zájem občanů víte moc dobře, jaký je. Byli jsme tam oba na tom veřejném projednání. Můžeme dělat i těch veřejných projednání víc. Otázka je opravdu, aby teda ty občané přišli. Děkuji. Já děkuji, abych jenom doplnil, že nepamatuji 10 let, že bychom měnili územní plán ze zeleně na stavební. Dále pan Opatřil. Děkuji za slovo. Já bych chtěl navázat na kolegyni Zuzanu Drhovou, která tady zmiňovala tu výstavbu, která prostě získala největší ohlas v anketě. Aktuálně se tady řeší výstavba bytového domu Alfa u stanice metra Luka. Dozvěděli jsme se, že sice proběhne veřejné projednání, ale veřejné projednání proběhne ve všední den v 9 hodin ráno. Já bych chtěl opravdu apelovat ještě navíc bezprostředně po novém roce, kdy mají lidé trošičku jiné starosti. Chtěl bych opravdu apelovat, veřejná projednání v rámci agendy 21 probíhají běžně v odpoledních hodinách, kdy občané mají šanci se na to jednání dostavit. Prosím, bylo by možné
sjednat v rámci této zásadní zástavby termín, kdy opravdu občané jsou schopni se dostavit na projednání a vyjádřit se k tomu. Děkuji. Já děkuji, ale opět bych chtěl říct si, že my nejsme přece stavebník toho objektu. To znamená, já jsem nepochopil, co bychom měli udělat my, jako městská část. Jako říct se staviteli, aby udělal veřejné projednání jindy. Já se domnívám, že by to mohl zvolat stavební úřad. No ale úřad má nějaký úřední hodiny, rozumíte? To probíhá v úředních hodinách. Úředníci mají úřední hodiny. My je nemůžeme donutit k tomu, aby přišli večer. Já prostě na tohle toho problém je odpovědět. Technicky pan Pastr nějak, prosím. Tak já ještě jednou děkuji za slovo. Doufám, že se chci upřesnit, jedná se o ten bytový dům, co tam je teďka už ve výstavbě. Nebo který je to nějaký jiný? To není ten, co tam je v návaznosti na to. Dobře, tak mějte. Dobře, paní Zobyková Drhová, prosím. Děkuji. Já bych možná do zápisu poprosila teda, aby tam stálo, že vlastně kdybychom pořádali zastupitelstvo odpoledne, bylo by tady možná více občanů a pak by nás tady možná sedělo více, než nás sedí teď. Myslím si, že neprojednáváme tak nezanedbatelný bod, aby byli všichni na obědě. Jo. Takže to je jedna moje poznámka. Druhá, co říkal vlastně kolega Opatřil. Ano, jedná se o územní řízení, kdy veřejnost má možnost se účastnit toho veřejného projednání, nejenom účastníci řízení, což jsou teda třeba městská část. Myslím si, že by bylo dobré, aby městská část pořádala stavební úřad v takovýchto případech, kdy je jasný enormní zájem veřejnosti, aby stavební úřad upravil to veřejné projednání tak, aby ti, kteří se toho chtějí účastnit, tak si nemuseli brát dovolenou. Opravdu, pokud se tady na městské části k výstavbě tohohle z toho domu, který prostě enormně bude zajímat opravdu velký počet lidí, koná jedno veřejné projednání 3. ledna 9 hodin ráno. V místnosti, kam se teda vejde 20 lidí, tak si myslím, že to prostě neodpovídá těm principům agendy 21, protože my, pokud už s tím městská část nemůže nic dělat, tak by to měla i těm lidem vysvětlit a myslím si, že o tuhle příležitost přicházíme. A druhá věc, na kterou jsem chtěla reagovat, je vlastně zapojení do územního plánu. Já si myslím, že, a to říkáme zase opakovaně, že pokud je tady enormní zájem lidí vlastně podílet se na tom územním rozvoji, tak opravdu považuji za velkou jaksi aroganci současné koalice, že odmítá zřídit výbor pro územní rozvoj nebo pro územní plán, který je běžně ve všech městských částech, že se ty podstatné věci, vlastně, které se územního rozvoje neprojednávají na zastupitelstvu a tudíž ani my jako zastupitelé, natož lidé, kteří prostě se o to zajímají, ty informace ani nemáme. Takže to je druhá věc, kterou jsem chtěla. Děkuji, zareaguji pouze na jednu věc. Velmi bych se vyvaroval toho, abych zasahoval nebo kdokoliv státní správě do toho, jakým způsobem a kdy co projednává, to za prvé. A za druhé, nemůžeme mluvit ani do pracovní doby, protože tady máme velmi silné odbory a nerad bych, aby byla demonstrace před radnicí. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Dobrý den ještě jednou. No, paní kolegyně, 20 lidí, já tam toho 3. půjdu. Já si myslím, že i tak to bude hodně ta velká místnost, ale já vám potom řeknu, kolik se tam občanů dostavilo. To je jedna věc. Druhá věc je, komise územního rozvoje funguje. Samozřejmě ty výstupy jdou do rady a potažmo chodí i do zastupitelstva. Takže já si myslím, a opozice tam zastoupena je, takže nevím, proč bychom měli ještě zvizovat výbor pro územní plánování a nevím, v čem spočívá ta naše arogance, když opozice tam zastoupena je. Děkuji. Děkuji. Ještě 3. příspěvek, paní zastupitelka Drhová. Děkuji za možnost ještě se k tomu vyjádřit. Arogance spočívá v tom, že veřejné, když se jedná
tak se můžou účastnit nejenom zastupitelé, ale může se u toho účastnit i zástupci veřejnosti. To je rozdíl mezi tím výborem a komisí, která vlastně jedná poměrně uzavřeně. A já jsem chtěla požádat, jestli tady je někdo teda ze stavebního odboru, jestli by nám mohl říci, proč stavební odbor svolává veřejné projednání v takto důležité kauze na 3. ledna ráno. Děkuji. No já jenom zareaguji, my tady jsme o to, aby jsme vyvolávali někoho ze státní správy, proč zrovna svolal někdy něco na něco. To za prvé, a hlavně se to netýká projednávaného materiálu místní agenda 21, kde bereme na vědomí předložený materiál. Pan zastupitel Jaroš. Tak já bych ještě jednou se přihlásil z toho důvodu, já mám pocit, že jednání výborů jsou neveřejná, takže jako já nevím, založení dalšího výboru, že jo, v čem to je dobré. Děkuji, pan zastupitel Hurňák. Bych chtěl připomenout, že podle jednacího řádu jsou veřejná. Akorát, když já tam přijdu, tak uznáte, že jsou odsouhlasíte, že jsou neveřejná. Přesně, to bych chtěl. Dále hlásí se někdo do rozpravy? Ne. Zbyněk. Děkuji. Já jsem se chtěl přihlásit technicky, že po tom, co se tady odehrává, já zcela chápu odbor výstavby, nebo který to je, proč to jednání svolává už tak brzo ráno. Děkuji. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat o předloženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo ti zdržel? Všichni pro, děkuji. Bod 11, změny zásady číslo 7 v sociálním fondu zaměstnavatele. Jedná se o zvýšení příspěvku na penzijní připojištění. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, děkuji. 12. personální organizační změny ve výboru agendy 21, kde dovolujeme za komerční sektor pana Sadílka a paní Janu Civínovou za neziskový sektor. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Murňák. Já bych se chtěl jenom zeptat, jakým klíčem byl jako vybrán ten zástupce soukromého sektoru, jestli to je jako něco společného s hospodářskou komorou, nebo jestli je to zástupce hospodářské komory, nebo jakým klíčem byl vybrán? To zástupce hospodářské komory. Dále do rozpravy, nikdo se nehlásí, budeme hlasovat pro zaznění zvukového signálu. Všichni pro, děkuji. Nové mnohoviště v areálu mateřské školky Zázvorkova, předávací protokol. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Je pro, proti. Všichni pro, děkuji. 14. uzavření smlouvy o smlouvě budoucí, o zřízení věcného břemene, standardní materiál, otevírám rozpravu, končím rozpravu. Je prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, 15. uzavření smlouvy o smlouvě budoucí na věcné břemeno, opět obdobný materiál, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Je prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, děkuji. Uzavření smlouvy o smlouvě budoucí, opět identický materiál jako ten předchozí. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, děkuji. 17. smlouva o smlouvě budoucí ze společností Pražská energetika. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Hlasujeme, kdo je prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, děkuji.
Návrh nesouhlasné stanovisko k prodeji pozemků ve zmíněné lokalitě, zejména z důvodu toho, že si necháváme rezervu na případné vybudování chodníku. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Murňák. Já bych se chtěl zeptat, že vlastně v té důvodové zprávě jsem nakonec zjistil, proč to vlastně je rada proti. Nebylo to v důvodové zprávě, je to jako eventuální rezerva chodníku a nevidíme důvod, proč bychom se toho pozemku měli zbavovat. Děkuji, otevírám rozpravu, nebo končím rozpravu, budeme hlasovat. Tak prosím, pro, proti, zdržel. Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Dalším materiálem prodej bytové jednotky, je to celý ten proces schválení před lety zastupitelstvem. Vím samozřejmě, že celá řada, nebo někteří z vás souhlasit standardně nebudou, protože mají jiný názor, než mělo tehdejší zastupitelstvo, to respektuji a chápu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Prosím, pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 19, 7 proti, se zdrželo, bylo přijato. Přistoupení k dluhu vzniklého neplacením nájemného a služeb. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Prosím, pro, proti, zdržel. Pro, proti, nikdo, zdrželo se 7. Dalším bodem je škodní komise, případy projednané ve škodní komisi. Tam mi dovolte zaprvé se omluvit za to, že materiál dostáváte, nebo usnesení, upravené usnesení rady dostáváte na stůl, a to z toho důvodu, že materiál zastupitelský je v pořádku, návrh usnesení zastupitelstva je v pořádku, nicméně na radě došlo k tomu, že jsme chybně odepisovali nominální hodnotu akcí společnosti Západního města ve výši 1 300 000. Nicméně účetní hodnota, na kterou máme vytvořenou i opravnou položku a je součástí předešlých materiálů, je ve výši 2 000 000. Korun. Jedná se o účetní operaci, nevydáváme žádné peníze, nepřijímáme žádné peníze. Pan zastupitel Zeman. Rozhodování o odpisu těch zhruba 2 000 000 korun akcí společnosti Západního města navazuje na její likvidaci, která původně byla v programu. Vzpomínáme na dopis, kdy jsme kupovali asi za 1 300 000 většinu akcí společnosti Západního města, s tím, že se společnost bude rozvíjet, a po jistých politických bojích došlo k obratu a společnost byla postupně zlikvidována. V poslední 3 roky to myslím držel soud, z tohoto důvodu se jaksi KSČM drží. Děkuji, dále k tomuto materiálu. Nikdo není přihlášený do rozpravy, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 19, nikdo proti, zdrželo se 13, děkuji. Materiál 22, výroční zpráva o činnosti škol a školských zařízení. Standardní materiál do rozpravy se hlásí předkladatel, nebo ne předkladatel, ale spoluautor, pan zastupitel Obisud. Tak, výbor pro výchovu a vzdělávání tu zprávu projednal. My bychom chtěli poděkovat všem, kteří se na ní podíleli, protože je velice kvalitní, a hlavně paní Žence Václavové. Takže doporučuji samozřejmě zastupitelstvu vzít na vědomí. Já děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva, materiál, který předkládá kontrolní výbor s patřičnou důvodovou zprávou. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Dalším bodem je bod, všichni pro, dalším bodem je bod dotazy a interpelace, které... Jo, pardon, omlouvám se.
stanovení paušální částky náhrady ušlé mzdy nebo výdělku kalendářní rok 2017 pro neuvolněné členy zastupitelstva vychází ze zákona schváleného. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Dotazy a interpelace je další bod, které tímto otevírám. Poprosím, jestli má něco návrhový bod, nemá. Paní zastupitelka Tornová, pan zastupitel Sena. Dobrý den, dámy a pánové, mám dotaz na odbor stavební a odbor životního prostředí ohledně stavby na rozhraní ulice Sezaměstská a Prouzová. O jakou stavbu se tam jedná na hraně parku? S tím, že můj dotaz na stavební odbor bylo řečeno, že vlastně je to úprava parku, nicméně teď je tam na tabuli materiál, že se jedná vlastně o územní rozhodnutí o umístění stavby s bytovým domem Alfa. Já jsem to tady z několikrát zmiňoval, dokonce i dnes je podáno žádost o územní rozhodnutí na bytový dům Alfa, s čím městská část nikdy nesouhlasila, dokonce jsme tam podali i právě žádost o změnu územního plánu na změnu ze stavebního pozemku na zeleň. Jak jsem již říkal, nejvyšší správní soud to shodil, čili je zde podáno na soukromém pozemku návrh na stavební řízení, respektive vydání územního rozhodnutí na tento objekt. Jede to v tom limitu státní správy. My s tím nesouhlasíme, až to dostaneme, tak určitě o tom bude jednat na komisi rozvoje. Podle mých informací nepožadují žádnou výjimku a já jenom jako starosta a zároveň občan můžu říct, že dlouhodobě s tímto záměrem samozřejmě nesouhlasím. Pan zastupitel Zeman. První věc, tam se, co udělala, dělá a chystá se udělat vedení městské části Praha 13 proti šikaně, když byla přijatím, to je se jedna ředitelka mateřské školky, jak si soud meritů dělá a opustila svou funkci. A na podání jsou i někdy další pracovníci, které se zajímá o spolu. Druhá věc, máme technický stav, máme špatný technický stav silnic, což není v Praze nic mimořádného, ale tam se jaká vyřídka na příští rok. Tak to, co jste se ptala, to řeší právník, kancelář, právníci a OSPOD, absolutně státní správa, kde se můžeme k tomu nějakým způsobem vyjadřovat. Pracovníci mají samozřejmě naše plné zastání a poskytujeme součinnost v rámci zákona. Stav silnic zase řešíme s technickou správou komunikací s hlavním městem. Není to úplně jednoduché, protože došlo k výměně ředitele technické správy komunikací, takže je to poměrně složité. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem chtěla požádat o vyúčtování těch 200 000 korun, které byly rozpočtovým opatřením číslo 94 převedeny z rezervy při přidělování dotací na volnočasové aktivity dětí a mládeže do rozpočtových kapitol kanceláře starosty a zástupců starosty pana Jaroše Zemana a paní Plesínkové po 50 000 korunách. Takže to je dotaz nebo interpelace pana starosty, tak všech zmíněných místo starostů. Děkuji, bude odpovězeno písemně. Dále pan zastupitel Petříček. Já bych měl zájem o bližší informaci k realizaci toho projektu parkových úprav s hodním blokou společnosti Propáň. Když jsme to na poslední zastupitelstvu schovali, tak jsme těch informací nebylo mnoho, ale jestli už jsou nějaký nový, jak to by to mohlo vypadat? Informace jsou takové, že v průběhu zveřejnění toho záměru se objevilo, že část veřejnosti má problém s tím, aby vznikl biotop z důvodu, a teď já řeknu, některých iracionálních, některých racionálních, ať už otázka parkování, ať už otázka většího počtu lidí v lokalitě, ať už otázka výskytu komárů v lokalitě a podobně. Probíhá EIA, která byla nařízená a v tuto chvíli nemáme žádný výstup z toho, čili ve chvíli, kdy bude výstup z EIA, která nám buď něco nařídí nebo nenařídí, tak budeme pokračovat dál. Teď se nerealizuje nic a čekáme na výsledek zjišťovacího řízení. Paní zastupitelka Helikarová.
Ahoj, dobrý den. Já bych měla ještě jeden dotaz k té stavbě domu Alfa, protože je požádáno o rozhodnutí o umístění stavby ne na pozemcích toho investora, jak se říkal pane starosto, ale jsou tam také tři pozemky, které jsou ve vlastnictví hlavního města Prahy, které jsou zahrnuté do té žádosti s tím, že na ně má být umístěna stavba. Tak se chci zeptat, co jsou to tedy pozemky ve vlastnictví hlavního města Prahy, nikoli složené městské části. Přesto se chci zeptat, jestli městská část byla z hlavního města požádána o názor a jak se v té pozici obce v rámci územního řízení tady k té věci postojí. My jsme oficiálně ten záměr v komisi neměli, nebyli jsme ani osloveni hlavním městem, zda bychom souhlasili s výstavbou na jejich pozemcích. Ve chvíli, kdy tuto žádost budeme mít, tak si troufám předjímat, že naše stanovisko bude negativní a to samé si troufám předjímat, že bude i při rozhodování v komisi rozvoje, kde předpokládám, že jak budeme mít ty materiály, tak to jako samospráva dostaneme. Pan zastupitel Nejedlý. Děkuji, já taky mám dotaz s tímto směrem, ale ještě trošku jiný. Jsem se díval na ten projekt, jak jste říkal, to už dlouhodobě od roku 2008. A tam byla zmiňovaná otázka možnost dopadů na zasvětlení těch budov, zhoršení světu těch budov okolních, to se týká těch domů u jezera, týká se to i Neústupného ulice. Chtěl jsem se zeptat, jestli tady, já jsem se z toho nedočet, jestli nějaká informace o tom těch dopadů tam byla, případně jestli městská část jako ten účastní řízení bude požadovat nějakou tu analýzu na dopady na životní prostředí a nebo nikoliv, šetřím jako interpelaci. Děkuji, já detailně odpovím písemně, ale určitě mohu říct, že městská část využije všech možností v rámci svých kompetencí, aby eliminovala dopady a možnost té výstavby. Já teď řeknu něco, co se vám možná nebude líbit, ale domnívám se, že tak, jak je stanoven územní plán, tak ať se mi to líbí nebo ne, tak tam nějaká stavba vznikne. Neexistuje v zásadě možnost, že prostě starosta nebo zastupitelstvo prostě řekne palec dolů a nebude tady nic. Využijeme všech možností. Za prvé, rozhodně nebudeme povolovat žádné výjimky, to mohu tady říct, aniž bych to projednal s kolegy v rámci koalice, ale to předpokládám, že ten názor je stejný. A budeme v rámci svých možností důsledně uplatňovat, aby ta stavba byla z hlediska těch dopadů, aby ten dopad byl pokud možno prostě co nejmenší v rámci našich kompetencí, ale detailně vám určitě odpovím na základě té písemné interpelace. Pan zastupitel Mlňák. Já tady odpočím od tohoto tématu, to jsem se hlásil poslední, už přihlásil. Chtěl bych jenom tady se zeptat na jednu věc, že jsem si všiml, že skutečně na profilu zadavatele zveřejňována smlouva v nestrojově čitelném formátu a zároveň v registru smluv v nestrojově čitelném formátu, takže je jasné, že toto ukládání v registru není automatizované z profilu zadavatele, jak se to zdáte. Že by to tak mohl umět, jak jsem to tak podle toho viděl. A myslím si, že zde zbytečně plýtval administrativní silou, aby vlastně nám skenovala smlouvu nad 500 tisíc na profil zadavatele, která je stejně místně nečitelná, když se potom stejně uloží v registru smluv v původním strojově čitelném formátu. Připomínám, že zákon o registru smluv umožňuje se této duplicitní práci vyhnout a uložení v registru smluv je splněna podmínka zákona o zadávání veřejných zakázek. To platí i pro smlouvy o poskytnutí dotace dle zákona o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů, které ukládáte jak na úřední desce, tak v registru smluv. Bylo by samozřejmě taky dobré umístit link na registru smluv na náš web, kde jsem ho zatím ještě neviděl. A dále bych se chtěl zeptat, proč ještě není v registru ani jedna smlouva kulturního domu Mlejn, vlastně od července. Myslím, že by bylo dobré využít testovací období, aby se zabránilo neplatnosti smlouvy od července 2017. Děkuji. Odpovíme písemně, děkuji. Pan zastupitel Hošta technicky. Já jsem chtěl jenom technicky reagovat.
na ten registr smluv a zákon o zadávání veřejných zakázek, tam aby je duplicitní právní úprava, která jde proti sobě a je tam pouze překlenovací výkladové stanovisko ministerstva vnitra společné, ministerstva vnitra a MMR. Čili ačkoliv toto stanovisko tam je, tak samozřejmě ministerstva nevykládají zákon, i nikdo vykládá zákon, autoritativně v této republice je soud. To znamená, v rámci předběžné opatrnosti je docela rozumné plnit obě povinnosti najednou. Nebo nezveřejňovat nic v rámci opatrnosti. To bylo úplně nejlepší. Tak, technicky pan zastupitel Murňák. Jenom říct, že ten zákon prostě hovoří jasně, že je-li v souladu s tímto zákonem uveřejněná smlouva, která má být uveřejněna podle zákona o veřejných zakázkách, je tím splněna povinnost uveřejnit i podle zákona o veřejných zakázkách, to platí obdobně o údajích uveřejňovaných jako metadata podle tohoto zákona. A to samý platí i o zákonu rozpočtový pravidel územního rozpočtu, je-li smlouva, která má být zveřejněna podle jeho paragrafu 10. Děkuji. Odpovíme písemně, nejsem vykladačem zákona, navíc jen nejsem právník. Pan zastupitel Krejčík. Dobré odpoledne nebo poledne. Já trochu budu o soudku. My jsme tady v tomto roce schvalovali dotaci na opravu nebo rekonstrukci nebo přístavbu haly pro Vyšově sportovní. A jednalo se o příspěvek soukromému investorovi. A já jsem se tenkrát ptal, jak to tam bude, protože ta hala a to sportoviště patří, jak to tam bude s přístupem pro handicapované osoby. Tenkrát by bylo řečeno, že se jedná o soukromýho investora, ale že se někdo pokusí, myslím, že paní místostarostka se podívat do plánů, popřípadě ty plány získat, aby se viděl, jak to tam vypadá. Tak se ptám tak po zhruba půl roce, jestli už to víme nebo nevíme. Prosím, pana místostarostu. V zásadě za to podle té smlouvy nejsme oprávněni k tomuto dotazu, tak v rámci dobrých stavů mě bylo odpovězeno, že tam všechny tyhle věci budou a už se to začalo realizovat. Oni by totiž bez toho ani neskolaudovali, takže je to v zásadě samozřejmost, ale velmi operativně nám všechno zodpověděl. Paní zastupitelka Drhová. Já se vrátím ještě k tomu bytovému domu Alfa, reaguji vlastně na paní Helikárovou, protože mně přišlo, že nevím, jestli jsme si propojili, že vlastně v tom územním řízení opravdu může se veřejnost vyjádřit v rámci veřejného projednání, což je právě to veřejné projednání, o kterém mluvíme toho 3. ledna dopoledne. A znovu jsem chtěla ještě vrátit do hry nebo k úvaze. Myslím si, že by nebylo nic proti ničemu, pokud by zastupitelstvo, v tomto případě třeba rada, opravdu požádala stavební úřad, vy chápu, že ji nemůže jim nic nařizovat, ale požádala stavební úřad, aby veřejná projednání v rámci územních řízení takovýchto objektů, které eminentně lidi zajímají, tak aby mohli, aby se konali v odpoledních hodinách. A to i z toho důvodu, že to je vlastně moment, kdy mohou získat maximum informací o té stavbě, kdy mohou klást dotazy, ale mohou taky znášet připomínky, které jsou samozřejmě protokolovány a měly by být v tom územním řízení zohledněny. Takže pokud se to koná opravdu dopoledne, v pracovní den, je jasné, že ta veřejnost z toho dopředu v podstatě vyřazena. Zastupitel Zeman. Já s tím jako občan nesouhlasím, závěrem paní Dové, protože já po práci chodím se psem. Na druhou stranu v tomto termínu se třeba mohou účastnit řidiči metra nebo autobusu. Takže nikdy nevyhodíme každého. Pan zastupitel Zeman. Tak to je. Tak bych to měl prozbu, aby až bude veřejné slyšení v rámci toho vodní plochy západního velký ury, aby jsme byli informováni včas. Čas to je jedna věc, bude to zveřejněno standardně na úřední desce v rámci zákona. Já když to zjistím, tak vy nemáte mobil, já vám můžu zavolat ještě. To se stačilo by mail, ale tady to nemusíte nosit do sedě jako hlavně. Prosím paní vedoucí Uramovou, aby se pak s váma spojila. Ale měl bych trošku závadnější dotaz. Když jsem prokázal program jednání na města, tak tam byl
územní změny, mimo jiné na Praze 13. Ten bod. Když jsem se do toho nastavil, nevěděl o tom nic. Tam se jaká je ta skutečnost, protože mi to připadá trochu záhadné. Takhle probíhají návrhy, mimo jiné změny územního plánu, které probíhají i na hlavním městě. Já mohu za nás říct, že zatím všechny změny, co zde byly, například i poslední tuším Bílého Beránka, tak naše stanovisko bylo negativní. Rada hlavního města to vzala v potaz a ta změna neproběhla. Ale pokud nevíme o nějaké změně, to ještě neznamená, že u nás byla projednávána, je možné, že někdo podá na hlavní město ze svého podnětu nebo firma žádost o změnu územního plánu a začne to hlavní město projednávat, ale následně se nás ptá, zda jaké výhrady nebo jaké je stanovisko k tomu městské části. Takže může být, že tam nějaký dotaz je, ale u nás jsme schopni zodpovědět pouze to, jaké žádosti tady jsou. Poslední, co byla projednávána na městě, byla změna územního plánu Bílého Beránka, kde jsme nesouhlasili se změnou. Děkuji. Dále mám přihlášeno z občanů do dotazu a interpelací pana Hrdličku. Centrální náměstí Lužiny, tržiště Rondo z hlediska koncepce rozvoje městské části. Nemáme tam žádnou koncepci v tomto území, a to z toho důvodu, že jsme vlastníci pouze části pozemku, tuším pod komunikacemi, a neplánujeme tam ani nějakou změnu koncepce, protože to tržiště, respektive Rondo jako takové, tam bylo postaveno v souladu s tehdejší výstavbou sídliště a celé lokality. A domnívám se, že v tuto chvíli plní svou funkci a nejsou ani žádné požadavky na změnu nějaké koncepce. Teoreticky bych si uměl představit, že tam někdo přijde, bude tam zase chtít stavit nějaký velký dům, nebo to, ale nikdo tady takový nebyl a my žádnou koncepci tam v tom ani neiniciujeme. Tak dále je pořád přihlášena. Já se omlouvám, ale mohl bych dostat prostor? Můžete, ano. Mohl bych dostat projektu, nebo... Jenom v rámci dotazů a interpelací bych poprosil o dotaz, případně interpelaci k tomuto tématu. Dobře, to velice zestruším, jmenuji se Vaše Grlička a přišel jsem vlastně poděkovat a pochválit za rozhodnutí rady stran těch pozemků, které jste zmiňoval, ale zároveň ti přidat nějakou žádost na doplnění. Já jsem se shodou okolností dostal k informacím, bylo to kvůli úplně něčemu jinému, ale nakonec jsem si od paní Andrské, ta by mohla říct nějaké okolnosti, z úřadu vyžádal informace a smlouvy. A zjistil jsem, že v tuhle tu chvíli na většině pozemků, které je města, je provozováno tržiště, které tam funguje, jsou tam živnostníci a tak dále. Funguje to docela hezky. To, co já jsem chtěl ocenit, že v minulém roce bylo usnesením rady a potom schválením zastupitelstva vlastně zamítnut odprodej tomu stávajícímu nájemci, což si myslím, že je fajn s ohledem na to, že ten pozemek podle územního plánu vlastně je smíšená zástavba a mohlo by se klidně stát, jak třeba v případě té Alfy, že by tady něco mohlo vyrůst. Takže já v první části bych chtěl poděkovat za to rozhodnutí rady, ale zároveň bych chtěl dát návrh, protože díval jsem se na ty smlouvy, jak jsou v tuhle chvíli postavené. Nemám tady prostor k detailu, posílal jsem je pověřené pracovníci úřadu, ale ze smluv vyplývá, že v příštím roce, v roce 2017, nastane možnost nějakým způsobem zvalorizovat tu cenu, za kterou je v tuhle chvíli nájemci ten objekt nebo to tržiště pronajímáno. Musím říct, že ta cena je zlomková oproti tomu, co ten současný nájemce vlastně zase získává tím dalším pronájmem, a mám pocit navíc, nevím, možná mi nebyly poskytnuty všechny dodatky, že nebylo v uplynulých dvou obdobích po sobě, to jest v 10 letech, využito této možnosti ze strany úřadu, a ta cena se zdá, když to velice zjednoduším, jako plus minus stejná, jako byla před, řekněme, 15 lety. Takže jeden můj návrh je, aby pověřený úřad, pověřená osoba se připravila na to jednání, získala si podklady a v příštím roce využila té možnosti a za město vyjednala cenu lepší. A druhý návrh a druhá prosba
vůči vám poradním a zastupitelům je, že ta smlouva v roce 2020 končí. Já nepřicházím žádným konkrétním návrhem, já si mně se tam jakoby líbí to tržiště, má to smysl, když se podívám do dokumentu koncepce rozvoje, tak i přesně označuje koncepce rozvoje to tržiště a ten městotvorný prvek jako něco, čemu má Praha 13 málo, takže fajn, mně se to líbí. Ale zároveň si myslím, že to je zase dobrý prostor, pokud se ta smlouva bude prodlužovat, aby se v rámci strategie rozvoje agendy 21 čehokoliv někdo zamyslel, pozbíral podněty občanů. Teď řeknu blbost, může to být, že tam někdo bude na Vánoce zpívat koledy, nebo že strom nebude stát v obchoděku, ale bude stát třeba i na náměstí, cokoliv. Myslím si, že by stálo za to využít té možnosti, že v roce 2020 smlouva končí a i v případě, že bude prodloužena se stávajícím nájemcem, tak třeba do ní zahrnout i nějaké věci, které od těch lidí by se pozbíraly jako věci, které by se lidem líbily. Když tak ty podklady bych rád potom poskytnul a tam mě těch informací daleko víc. Díky. Děkuji za celkem vyčerpávající připomínku, dotaz, návrh. Chtěl bych říct, že samozřejmě ten rondel jako takový městská část nevlastní celý, to jenom pro upřesnění, jsou tam části pozemků. Neuvažujeme o jakémkoliv prodeji v této lokalitě, tak jak jste správně řekl, rada nesouhlasila, ale nemůžeme přijímat, že zase nepřijde nějaká žádost, ale v tomto jsme konsenzuální. Ohledně valorizace ceny, tam je to vždycky potom na základě nějakého i politického rozhodnutí. Za prvé takhle, máme nějaká pravidla, která jsou nastavena z hlediska pronájmu, a potom zohledňujeme to, zda dejme tomu vyšší nižší nájem, jestli tam ten pronajímatel to zohledňuje v rámci nabídky produktu třeba nebo něčeho takového, když to prodává, takže to určitě bude předmětem jednání. A zároveň to může být právě předmětem jednání i toho, co by mohl nabídnout městské části jejím občanům v rámci té lokality, když by, dejme tomu, měl nižší nájem nebo vyšší nájem a podobně. Děkuji a toto určitě zohledníme. Dále je přihlášena paní Dana Kunvalská, ta je až do bodu různé, takže zatím jsou dotazy a interpelace. Pan zastupitel Murňák. Já bych jenom technicky se chtěl zeptat, proč jako není možný občanům nebo i nám vlastně tady jako prezentovat vlastně na tom plátně něco, že jsem koukal ve většině městských částí, ale je to běžná věc, proč to tady není u nás možný? Protože, jak jste si jistě všim, tady teďko nemáme žádné zařízení, které by to promítalo. Když bychom dopředu věděli, že bude potřeba něco tady promítat, tak to uděláme. To není problém v tom, že bychom nechtěli, ale nejsme na to teďko v tuto chvíli připraveni. Dotazy a interpelace, nikdo se nehlásí, končím tento bod a bod různé, do kterého přihlášena, jak jsem avizoval, paní Dana Kunvalská. Prosím, poprosím o mikrofonu. Dobrý den, já mám jeden bod a začínám tím, že pane starosto, já se vás chci zeptat, od kolika pater pro vás začíná výškový dům, protože ve svém volebním programu na všech svých plakátech jste totiž hlásal, že v Praze 13 už nepovolíte výstavbu výškových domů a na Velké Ohradě se má příští dva roky stavět 9 podlažní dům a to pro vás není výšková budova. Chápu, že všude po světě se staví domy neskonale vyšší, ale tady nejsme v New Yorku, v Chicagu nebo v Buenos Aires. Tady jsme v Praze, která má podmínky počet obyvatel naprosto odlišné. K problému výškové budovy na místě bývalé včely na Velké Ohradě musím bohužel říci, že stavební i dopravní odbor naprosto selhaly. A teda omlouvám se, zapomněla jsem říci, že bych chtěla, aby tohle to bylo uvedeno v zápisu doslovně. Je to možné? Já se velice omlouvám. Mohu poprosit? Tak děkuju, že mi vyhovíte. Vy sám, pane starosto, jste na minulém zasedání, jste se sám silně pozastavoval například na zcela neúnosnou pracovní dobou této stavby. I nad zhoršením parkování, které teda je stále naprosto strašné. Ale když jsem podala námitku, váš stavební odbor mi odpověděl sice dlouhý, nicméně zcela indiferentním dopisem. Škoda papíru i karty, že? Stavební odbor se navíc vyjádřil v tom smyslu, že i když je tato stavba právně zpochybnitelná,
a snad možná ani nemá oporu v zákoně, tak stavební odbor nemůže dělat nic, pouze dát schvalovací razítko. To je ale potom stavební odbor celkem za to poněkud zbytečný, protože daňové poplatníky zbytečně stojí 100 000 Kč ročně, protože dávat schvalovací razítka může i podat ona. Povolení této právně pochybné budovy většina obyvatel Velké Ohrady vnímá jako další ústupek radnice Prahy 13 bohatému centralgrupu, který, jak jim připadá, si může diktovat cokoliv a vaše odbory mu to pokorně odsouhlasí, aniž by věnovali sebemenší pozornost podmínkám, za kterých bude stavba vznikat. Že to jsou podmínky hrubě a porušující práva občanů a vašich voličů, to evidentně nezajímá vůbec nikoho. Musím říci, že tomuto postupu radnice Prahy 13 se postiží něco vyrovná. Na jedné straně jsou volební sliby, na druhé straně jsou činy, které někdy jsou jejich pravým opakem. A můj názor je ten, že takovéto jednání je naprosto neslučitelné s čestným chováním a jednáním, ve které jsme my, občané a voliči Prahy 13, pevně doufali a na které, jako daňoví poplatníci, máme plný nárok. Protože, to chci jenom připomenout, všichni jste placeni, z našich daní a nikoliv naopak. Takže to je všechno, děkuji za pozornost. Děkuji, já to vím od začátku. Za prvé, mé sliby zněly, je potřeba je dobře číst, nepřipustíme mrakodrapy v parku. Domnívám se, že tam na tom místě, a to neobhajuje tu stavbu, tak park žádný není ani nebyl na území Bílé včely. Ke genezi toho projektu. Vzniklo to ještě, tuším, že minulé, možná předminulé volební období, kdy hlavní město Praha prodalo tento pozemek soukromému investorovi, nebyl to Central Group, byla to nějaká jiná firma, která následně zažádala o územní rozhodnutí, kde bylo stavebním úřadem vydáno územní rozhodnutí v souladu s platným zákonem a shodneme se, že žijeme v právním státě, takže nebylo asi možné, aby jak starosta nebo stavební úřad nevydal něco, na co měl ten stavebník z hlediska zákona právo. Podle mých informací posléze, nevím jestli v minulém nebo předminulém roce, to koupila firma Central Group, která opět podala v rámci standardního řízení žádost o stavební povolení, kde, já jsem se o to zajímal, na základě vaší minulé interpelace, podali žádost o v souladu s hygienou a různými hlukovými limity, v jakém období, v jakých časech chtějí stavět. V případě, že splní všechny hygienické limity z hlediska hygienické stanice a státní správy, není důvod a nemůže stavební úřad něco nevydat, ani kdybych se já jako starosta postavil na hlavu. Můžu vám říkat, že se mi tam ta stavba nelíbí v té lokalitě, protože lokalita Velké Ohrady je zahuštěná, to všichni víme, parkuje se tam špatně, ale pokud oni stejně jako v jiných lokalitách splní veškeré zákonné požadavky, včetně parkování, tak stavebnímu úřadu nezbývá nic jiného, než to vydat. Městská část jako samospráva nevydala v tomto území žádnou výjimku, nevycházela vstříc nad rámec svých kompetencí jakémukoliv investorovi, ale prostě realita je taková, že skutečně, kdybych se postavil na hlavu, tak tam tento objekt prostě v těchto parametrech vznikne. Paní zastupitelka Drohová technicky. Jenom když jste pane starostu zavzpomínal, tak protože tu kauzu sledujeme oba dva asi tak stejně dlouho, tak jsem jen chtěla připomenout, že na tom zastupitelstvu hlavního města Prahy jsem já tenkrát vznášela připomínku a mám pocit, že klub ODS vlastně hlasoval pro. Nicméně celý to považuji za velmi jako smutný příběh a souhlasím tady s paní z Velké Ohrady, že je to všechno, že městská část, pokud vlastně nesouhlasí s tím, a cítí, že to bude velká zátěž nejenom pro lidi bydlící v té těsné blízkosti, ale myslím si, že to bude 2 roky zátěž pro celou Velkou Ohradu, která už teď je velmi problematickým místem, tak se mohla zasadit nějak razantněji proto přesně z hlediska té dopravní, vlastně tam není vlastně prostor pro to, tu stavbu opravdu stavět.
Jo, tam to není dopravně obsloužený a to tady teď říkám, můj odhad je ten, že se bude nakonec využívat ta panelová silnice, že jo, ta cesta, která patří Centrál Groupu, která je pod těma mateřskýma školkama, protože bez zapojení této panelky, tak to v podstatě není vůbec možný. No. A možná proto to taky má dneska Centrál Group a prodal to ten původní majitel, protože si spočítal, že to vlastně není vůbec reálný tam jako postavit ten dům, navíc to tam všechno obhospodařit, jenom tu stavbu po skoloudovaných komunikacích. No. Očekávala bych, že pokud to městská část skutečně nechce, tak si prostě najíme nějaké odborníky a prostě bude Centrál Groupu nějakým lepším partnerem v tomhle tom a v tomhle jako souboji, jak to řekla. No, zase, abychom si nepletli zastupitelskou demokracii, státní správu a aktivismus. Jako můžete bojovat s něčím, kde je něco ze zákona špatně, a nebo si můžete přivázat tam řetězem, ale nedosáhnete vůbec ničeho, pokud oni splnili úplně všechno z hlediska územního plánu a stavebně plánovací dokumentace, hygieny a všeho, tak se mi to tisíckrát může nelíbit, ale to je tak všechno. To prostě, jako toto je realita. Ani jsme nemohli ovlivnit, jestli to prodá někdo Centrál Groupu nebo někomu jinému. My nejsme ani vlastníci okolních pozemků, my jsme využili všech možností, ale v tu chvíli nejsme vlastníci ani okolních pozemků. Tak máme kompetence úplně stejné jako běžný občan, protože nejsme standardními účastníky řízení. To je prostě realita. A já vím, že vy to velmi dobře víte, akorát v rámci opoziční práce se snažíte toto nějakým způsobem použít, což je samozřejmě legitimní, to já vám nevyčítám, já to jenom pojmenovávám. Pan zastupitel Zelený technicky. Já jenom vyloženě technicky, paní kolegyně, vy v tuto chvíli máte úplně stejnou pravomoc v této věci rozhodnout jako pan starosta, takže pokud chcete, jděte na stavební úřad, bojujte, pan starosta udělal v této věci, co mohl, bohužel vy máte stejnou pravomoc, takže vaši práci čest. Ještě se hlásila paní Kumbalská. Pane starosto, děkuji vám za odpověď. Já bych chtěla zdůraznit, že teda nebojuju přímo proti té stavbě, protože už se nedá dělat nic, tak to je naprosto zbytečné. Ale myslím si, že teda co stavební odbor zanedbal a co dopravní odbor zanedbal, je to pohodlí nás občanů, kteří tam dva roky budeme trpět pracovní dobu od 8 hodin ráno do 8 hodin do večera a to včetně víkendů. Oni chtějí vynechat pouze nějakých 9 nebo 10 státních svátků. Bude tam prašnost, jsou tam školy, určitě se o tomhletom bodu dalo hodně a hodně diskutovat. A to teda oba dva odbory vůbec do úvahy nevzali. Děkuji. Já s vámi samozřejmě v tomto souhlasím, my prověříme, jaké byly možnosti, ale já se domnívám, už jak jsem to prověřoval minule, že stavební odbor neměl možnost nařídit, něco jiného by bylo, kdyby chtěli dělat po 10. hodině, ale s tímto se setkáváme prostě dnes a denně u všech staveb, kdy jsou nějaké hlukové a hygienické limity a přesto ten stavební odbor nemůže nařídit, budete dělat jenom ve středu od 2 do 4. Tam jsou samozřejmě daná striktní pravidla a striktní parametry. Ale ještě to prověřím jednou, prosím Alice, aby to zaznamenala. Dobře, takže toto je bod různé, končím bod různé, končím dnešní zastupitelstvo. Chtěl bych vás pozvat na večírek úřadu, který se koná příští čtvrtek v kulturním domě Mlejn. S těmi, s kterými se neuvidím, popřát krásné svátky, hodně zdraví, štěstí do nového roku. Vy jako zastupitelé máte nějaké drobnosti tady od městské části a přeji všem pěknou a pohodlné zdraví. Děkuji.